českých zemích. Navážeme teda na svatého Václava, na to období, které jsme dovedli někam do toho 10. století, ale víte dobře, Karel IV., jeden z nejvýznamnějších panovníků v našich dějinách vůbec, tak je téměř nemožné během jeho přednášky, během jedné přednášky prostě postihnout jednak osobnost Karla IV., a už vůbec ne, celou tu dobu a to, co k tomu vedlo. Nemluvě o tom, že mě tam ještě zbyl malý rest z minula a musím, bez toho se neobejdem, bez toho ty Lucemburky moc nepochopíme, z čeho oni, na co oni mohli navazovat. Takže já tam ještě se vrátím asi ke 4 nebo 5 slajdům z těch přemyslovských Čech. Na to navážeme s Karlem IV. A předem upozorňuji, že pokud očekáváte nějaký vyčerpávající výklad, který nám dobu Karla IV. Ukáže se vším všudy, tak to možné není. Jo? Já dám nějaké impulzy k přemýšlení o Karlu IV. A dal jsem tam témata, která mě osobně zajímají a která mi připadají důležitá. Poměrně hodně jsem osekal nějaká životopisná data. Moc nerozebírám jeho manželky, což je v každé učebnici. Každý zná 4 manželky Karla IV. A nikdo pořádně vlastně neví proč. Ale často nám unikají nějaké širší souvislosti, z čeho ta jeho moc vycházela a kam směřovala, také jeho velké koncepce. Zároveň potom, myslím si, to je důležitá věc, kam směřovali třeba jeho bratři nebo synové, takže k tomu bych také rád něco zmínil. Když já teďka jenom teda další slide, budeme malinko krok zpátky. My jsme minule skončili v podstatě tím vybudováním českého státu Václavovým vrahem Boleslavem, což, jak jsem říkal, byl jeden z nejvýznamnějších panovníků našich vůbec toho raného českého státu. Ale kdybych měl to přemyslovské období, které po Václavovi trvalo teda dalších ještě přes 350 let, charakterizovat, tak jsem si tam vybral, jenom jsem to zjednodušil, a vybral jsem tam pár nějakých obecných trendů. A velkou roli v tom, jak ten stát, jak se mu dařilo nebo nedařilo, sehrával vztah k říši. A ten vztah k říši byl ovlivněn také nástupnickým systémem. Já jsem tady dal pojmy, které asi minimálně ten druhý budete znát, primogenituru. Seniorát je nástupnický systém, který tomu předcházel. Je spjatý s panovníkem, kterého tady máme na tom obrázku vlevo. Tam vidíte takový zvláštní obrázek, který vám možná připomene pověst o Břetislavovi a Jitce, což je sice pověst, o tom je u tom únosu, nicméně ta postava je samozřejmě reálná. Břetislav, neboli český Achilles, patřil k významným českým panovníkům první poloviny 11. století a ta jeho manželka Jitka, neboli Guta ze Schweinfurtu, ze Svinibrodu, byla z rodu Babenbergů, jeden z nejmocnějších rodů, a dědička rakouských zemí, takže jako poměrně významná žena. A co je důležité v té souvislosti, o které chci mluvit, tak je systém seniorátu. Ono totiž do toho vlastně Břetislava I. nebylo úplně jasné, jak je to s nástupnictvím v českých zemích. A to přinášelo poměrně velkou nejistotu v případě úmrtí panovníka a Břetislav se to snažil řešit tím, že tady uzákonil princip seniorátu. Tam už z toho názvu tušíte, že teda nástupnictví bude mít nástupcem trůnu, bude nejstarší z rodu. No. Což v případě Břetislava tolik nevadilo. On byl jako jediný Přemyslovec a měl 5 synů, to znamená nastoupil nejstarší syn, v případě, že zemře, tak nastoupí druhý syn a tak dále. Problém je, co v dalších generacích, protože ti Přemyslovci, máme 5 synů, jeden z nich měl sice církevní kariéru, ale 4 synové, ty jejich rodiny se rozrostly, zároveň vznikají v následné době a vlastně už zároveň k tomu dal už ten Břetislav takzvané moravské úděly, čili on založil vedlejší větve rodů ve Znojmě, v Brně, v Olomouci. A teď nastane problém, když za 2 generace se zjistí, že těch Přemyslovců je několik na trůn. A to už souvisí tady s tou poslední zmínkou, se vztahem k říši. My jsme totiž byli už vlastně od
svatého Václava, respektive už od jeho otce Vratislava a strýce Spytihněva, nějakým způsobem navázání na tu původně východofranskou, později teda tu německou říši. Naši panovníci, především pak teda od Vladivoje, to je začátek, to je těsně po roce 1000, získávají české země v léno od německých panovníků, to znamená formálně jim jsou ty země svěřeny. No a problém je, když těch českých jako následníků je více, to znamená, že najednou je tady spor, kdo je nejstarší. Zemře panovník, má syna nebo bratra, ale na Moravě existují další čtyři bratranci, kteří jsou jako podobně staří. Nemluvím o tom ověřit, kdo je nejstarší, v té době bylo poměrně komplikované. A celé to vedlo k nekonečným sporům o trůn, k několika velmi tvrdým krizím přemyslovského státu. My mluvíme hlavně o velkých třech krizích. Ta jedna tomu předcházela, to je takový ten strašlivý příběh Jaromíra, Boleslava III. A Oldřicha, to znáte, jak se různě kastrovali, vypíchali si oči, nakonec byl Jaromír dokonce ještě na záchodě probodnut ze spoda kopím a ta jeho smrt byla naprosto děsivá. To znamená, tyto boje se snažil vyřešit Břetislav, jenomže za několik generací ho to dohnalo znovu. A ty spory o to, kdo je následníkem, trvaly. A v tomhle tom sehrává roli ta říše, to znamená ten panovník teďka. Ta ideální varianta pro říši a český stát se pohybuje mezi dvěma extrémy. Jedna varianta, nejhorší pro nás, je, že je několik kandidátů na trůn. Těsně před Přemyslem Otakarem I. na konci 13. století se dokonce stalo, že bylo 12 přemyslovců, kteří usilovali o trůn. Jo? Současně. To má 12 lidí, kteří teoreticky si ten trůn mohli nárokovat. A teďka oni se samozřejmě snažili v takovémhle okamžiku si získat přízeň říše. A to německý panovník mohl snadno využít s tím, že se přikloní na stranu některého z přemyslovců, ale ten mu přizná nějaké pravomoci v rámci toho českého státu. Takže to je nejhorší varianta. Více kandidátů na trůn, kteří se hádají o moc, a silný německý panovník. Opačná situace pro nás byla naopak výhodná. Mohlo se stát, že tady máme nějakého významného knížete, kterého všichni uznávají, a naopak v Německu dochází k velkým sporům o trůn. To se občas stávalo a v takovém okamžiku ten český stát mohl jít nahoru. Nejvýznamnějším případem, tady tím druhým, tím lepším pro nás, je doba Přemysla Otakara I., jehož náhrobek tady uprostřed vidíte. A on zaprvé zavedl primogenituru. Primogenitura znamená, že tam je princip prvorozenectví, čili ne seniora, nejstarší z rodu, ale prvorozený v hlavní linii. To znamená nejstarší syn, který má přednost před případnými bratry, panovníka. To sice nevyřešilo úplně ty problémy, a ostatně zavraždit můžete i syna a tak dále, ale přece jenom ta posloupnost je jasně daná. Ta tradice navíc byla i v řadě jiných zemí v Evropě, ta primogenitura, a bylo to srozumitelné. A právě Přemysl Otakar I. měl velké štěstí. On vlastně nastoupil po té nejhorší krizi přemyslovského státu, kdy se ten stát málem rozpadl. Mimo jiné díky velkým zásahům jednoho z největších císařů, německý třeba Friedrich Barbarossa. A jemu se podařilo naopak, nebo dařilo v době, kdy v říši bylo po smrti Barbarosy několik kandidátů na trůn, vypuklo tam dlouhodobé interregnum, takové období bezvládí a jednotlivých kandidátů, kteří bojovali o moc. Tady jsem ještě dal zlatou bulu sicilskou, která jasně stvrdila, on byl takový, řekli bychom, politik, jo? Přemysl Otakar I. skutečně vychytralý, on, když chtěl získat definitivně dědičnost českého trůnu a různá práva vůči říši, tak objel vlastně všechny kandidáty na trůn. Od všech si nechal potvrdit královský titul, vždycky si nechal potvrdit, pak toho kandidáta zradil, přešel na druhou stranu, nakonec si to nechal potvrdit i od papeže. Takže bychom dneska řekli, že to byl takový jako politik bezskrupulózní trochu. Ale z hlediska teda toho účelu, toho, co chtěl získat,
tak byl mimořádně obratný a schopný. Takže tohle je velmi důležité, to nás tady provází až do 13. století k těm posledním Přemyslovcům. Kdybychom měli mluvit o nějakém vzestupu, nebo kteří Přemyslovci nám nějak vyčuhují z těch 300 let, nemá smysl si říkat všechny Přemyslovce, kor z těch dob, těch bojů o trůn, se jich tam vystřídalo třeba 10 poměrně třeba v rychlém sledu. Dokonce jich bylo třeba i několik na jednou. Jo? A to znamená, to není nutné dělat, ale přece jenom můžeme se třeba zastavit u těch, oni jsou dva, kteří ještě před tou Zlatou bulou sicilskou a před Přemyslem Karlem prvním získali královský titul. Vůbec prvním Přemyslovcem, který získal královský titul, tak je Vratislav II. Jako král je samozřejmě Vratislav I., ale to Vratislav II. Se vztahuje k jeho knížecímu titulu, nikoli královskému. A první teda český král, protože předtím všichni, včetně svatého Václava, mají pouze titul knížete, získal královský titul v roce 1085. Možná vás matou tady ty obrázky, ty dva obrázky vpravo, ty jsme už viděli v jedné z předchozích přednášek, když jsme se bavili o boji o investituru, to je ten boj mezi císařem Řehořem čtvrtým Jindřichem čtvrtým a papežem Řehořem sedmým. To je jako ten boj, kdy se církev snaží o emancipaci vůči té světské moci, která jmenuje biskupy a celkově tu církev ovládá. A Vratislav II. Se v tomto boji přidal na stranu císaře a bojoval proti papeži Řehořovi a za tuto pomoc získal královský titul. Tady vlevo nahoře máme Vratislava II., jedno z těch nejznámějších vyobrazení z úžasného přemyslovského cyklu z Rotundy ve Znojmě. Jestli si vybavujete, já jsem minule, když jsme si ukazovali kostelík svatého Klimenta ze Staré Boleslavy, kde jsem mluvil o tom, že tento kostelík soupeří právě s touto rotundou svaté Kateřiny o to, kde jsou starší fresky, není v tom úplně jasno, ale tohle je freska právě z té svaté Kateřiny a je to Vratislav. Tam je přemyslovský cyklus, jsou tam ta knížata, je tam Přemysl Oráč a tak dále, vlastně ta legenda rodu. A pak tady mám, to jsem měl vlastně i v té předchozí přednášce, nebo v té předminulé, jestli si vybavujete, to je ta cesta do Canossy. My tu Canossu máme tamhle vpravo nahoře, kdy Jindřich IV. Se musel poklonit, to už je teda rok 1077, poklonit papeži. Bylo to velmi ponižující a historikové rádi tento výraz užívají. Takže tady mám opět Chruščova s maršálem Titem. A Chruščov v roce 56 odletěl do Bělehradu a vlastně je to taková Chruščovova cesta do Canossy. Sovětský vůdce se musí poklonit jugoslávským komunistům. Je to jen takové spojení, ale skutečně jsem to v několika knihách našel, cesta do Canossy, a pokud nevíte, co je to boj o investituru, tak ten titulek nemá smysl. Druhou korunou, druhým panovníkem, který získal korunu, a možná vás jako zarazí, jak to, že to získal o nějakých 70 let později, totiž Vratislav II. Získal korunu od císaře pouze pro vlastní osobu. To znamená, nebyla dědičná a tu korunu už jeho nástupci zase nemají a jsou opět jenom knížata. Takže to byl zisk čistě takového osobního důstojenství. To se někdy říká i u Vladislava II., že získal korunu pouze pro sebe, ale to je jenom půl pravdy, protože původně ta koruna mu byla udělena dědičně, Friedrichem Barbarosou právě. Nicméně u jeho nástupců se přestala používat. Jo, to znamená, opět jeho nástupci jsou pouze knížata a ta země se propadá do té nejhlubší krize, ze které pak vystoupí až s tím Přemyslem Otakarem prvním. A Vladislav II. Opět získává tu korunu za nějakou pomoc císařovi. Tentokrát to není v boji proti papeži, ale je to v boji proti lize severoitalských měst, protože císařové obecně v Německu měli velký problém s tím, že italská města, hlavně severní Itálie, která formálně do říše patřila, vzpomeňme si na tu Lotaringy, na to rozdělení staré franské říše, tak je neuznávala. A Friedrich Barbarossa měl největší problémy jednak s Benátkami, ale hlavně s Milánem. A v 50. letech a hlavně pak na začátku 60. let chtěl
dobýt město Milán. A v roce 58 získal Vladislav II. Korunu právě od Fridricha Barbarosy za přislíbení pomoci při dobývání Milána. Při té první výpravě to doby to nebylo, až pak v roce 1062, kdy oni v podstatě Milán téměř srovnali se zemí. Ale pro české dějiny to má veliký význam. Za prvé Vladislav II. Je teda získává královský titul, byť jak říkám, po jeho smrti opět se to moc neužívalo, ale od této doby, protože uvědomme si, jsme v době počínající rytířské kultury, začínají být velmi módní šlechtické přídomky, začínají být módní erby a štíty ozdobené různými znameními. A to vlastně vzniká v této době. Jinak oficiálně česká šlechta formálně vznikne ještě o několik desítek let později, na přelomu 80. 90. let. Jde o to, že jejich hrady, na kterých žijí a území, která spravují pro panovníka, která mají pouze propůjčena, jsou jim dána do dědičné držby. Teprve v tom okamžiku můžeme hovořit o šlechtě. Jo? To, že u nás to vzniká zhruba s 200letým zpožděním za Francií. Ale co je důležité, k tomuto tažení Vladislava II. A nejenom k němu, ono se to týká i třeba jeho účasti na křížové výpravě a tak dále, tak se vztahuje celá řada takzvaných erbovních legend. Vy všichni znáte erby a znaky šlechty a velmi často jsou to takzvané ty obrázky tam, jo, ta znamení se týkají erbovních legend. Já jsem sem dal jenom tady vlastně přímo toho tažení se týkají dvě, respektive tři. Jednak podle Dalibinovy kroniky od této doby tady máme toho českého lva, který vystřídal přemyslovskou orlici tadyhle vlevo, nicméně Dalimila nemusíme brát zas tak vážně. Ale velmi zajímavé jsou ty šlechtické erby zde, tak známe třeba vpravo nahoře, nebo uprostřed nahoře vidíme půlku koně a to, kdo znáte Pardubice a budete vstupovat na to, k tomu renesančnímu náměstí úžasnému branou z takové té hlavní třídy pardubické, tak tam vlastně ten erb uvidíte a dokonce tam uvidíte i znázorněnou tu legendu, to znamená ten prapředek tohoto rodu, Ješek z Pardubic, byl jako první, kdo, nebo jeden z prvních, který vstoupil do dobitého Milána a když utíkal, ono jako reálně si můžeme představit, že utíkal s nějakým lupem, jo, oni tam samozřejmě drancovali, když utíkal z toho města, tak milánští stačili schodit tu padací mříž a za ním to přeseklo toho koně na půl. Ta legenda to pak ještě doplňuje, že on vzal půlku toho koně na ramena a šel s ní pryč. Nicméně půlka koně se vztahuje tady k tomu příběhu. No, mnohdy ty příběhy mohou mít nějaký reálný základ, mnohdy je to taková rodová legenda, kde těžko budete hledat oporu v nějakých pramenech. Podobně tady páni z Choustníka se odvozují zase od předka, který v těchto válkách první slezl ty hradby na žebříku, proto mají ze znaku žebřík a tak dále. Takových příkladů bychom našli více. Já jsem se jenom pro zajímavost dal tady legendu erb, všichni tam poznáte tady dole, znak Rakouska. To je vlastně znak rodu Babenberků, kteří tam to Rakousko vlastnili, byli markrabaty rakouskými ještě před Habsburky, čili do 13. století, že to získávají Habsburkové od našeho Přemysla Otakara II. A zajímavá je tady ta erbovní legenda. Ta vypráví, že Leopold V. Babenberský, což byl jeden z účastníků křížové výpravy, tak bojoval, je to v podobné době, jo? Tak bojoval s muslimy tak vehementně a tak aktivně, že když dobil pevnost Akon, jako jednu z velkých pevností, a byl celý od krve, sundal si pás, který byl opásán, a jediné místo, které zůstalo bílé, jako bylo původně to jeho oblečení, tak tam je tam ten bílej pruh, to znamená tak červená, to je krev muslimů, nevěřících psů. On byl od hlavy až patě od krve a pouze místo po pásu tam zůstalo jako bílé a je to teda dneška je to vlajkou nebo znakem Rakouska.
obrovský vzestup toho státu a to, co nazýváme posledními Přemyslovci, nebojte se, už se blížím ke Karlu IV., tak přinesl Přemysl Otakar I. Za prvé, on mohl využít toho, co jsem říkal na začátku, velkého rozkladu v říši. Po smrti velkého panovníka Fridricha Barbarosy, ostatně vy ten pojem znáte, když Hitler nazval své velké tažení na východ, tak to nazval právě po Barbarosovi, protože Barbarossa byl známý tím programem Drang nach Osten, velkého vlastně pronikání do východní Evropy a dařilo se mu christianizovat ty polabské Slovany a do Pobaltí. Později dokonce řád německých rytířů tu oblast víceméně kolonizuje až někam do té oblasti, kde dneska Kaliningradská oblast ruská. Tak to je původně Královec, založený Přemyslem Otakarem, respektive Königsberg. Takže ty Němci sahali až tam a to je ta doba velkého panovníka Friedricha. Po jeho smrti je tedy určité vákuum. Dochází potom k velkým bojům o moc a Přemysl Otakar toho mistrně využívá, nechá si potvrdit lecos, získává zlatou bulu sicilskou, ta se nazývá sicilská, protože císař římsko-německý Friedrich II. Z rodu Štaufů byl zároveň sicilským králem a neměl v té době ještě insignie, neměl, řekli bychom, pečetidlo císařské, to měli jeho oponenti a on měl pouze pečetidlo sicilského krále, proto na tu císařskou bulu, protože bulu může vydat pouze císař nebo papež, nikdo jiný, tak dal razítko v podstatě pečetidlo království obou Sicílie, ale byl císař, tím pádem to má platnost císařské bůly, jo, ale tak jenom proto se tomu říká zlatá bůla sicilská. A ta velmi upravuje, jednak Přemysl Otakar zavádí tu primogenituru, čili dědičnost, nechává se to potvrdit od císařů a celkově ty jeho reformy vedly k velké stabilitě. A už jenom to, že tady prostě je teďka jasné, kdo bude příštím panovníkem, bude to jeho nejstarší syn, a ne nějací bratranci bukví odkud, tak to je velmi důležité pro stabilitu toho státu. A celkově to 13. století, a tím už se dostáváme to, z čeho později ti Lucemburkové mohou vlastně, řekněme, získávat sebevědomí a to, že stojí v čele bohatého státu, tak to souvisí s několika aspekty. Jednak ta politická stabilita, jednak kolonizace. Kolonizace, prosím vás, v té době probíhá v celé Evropě do značné míry křížové výpravy, které byly motivovány kromě dobytí svatých zemí na nevěřících, protože to byly muslimové předtím, tak to bylo také to byla snaha získat nová léna, nová území, protože především druhorození synové. V principu primogenitu je to, že je to tak, že první syn bere vše, ten zdědí všechno a ti druhorození nezískávají vlastně nic, nebo mohou teda dělat nějakou vojenskou kariéru, pokud jsou ta rodina hodně bohatí, mohou dělat církevní kariéru, mohou pomáhat bratrovi při správě nějakého majetku, ale každopádně jsou vydáni na milost a nemilost tomu hlavnímu dědici. A to se samozřejmě mnohým nelíbí. A pokud jste druhorozený králův syn nebo čtvrtý králův syn a nic vás moc jako nečeká, tak máte tendenci získat nějaké svoje léno, být pánem situace někde jinde. To byla velká motivace pro křížové výpravy. Když se na ně podíváte, mnoho těch rytířů jsou druhorození synové. Jenomže po pádu těch držav na Blízkém východě, kdy muslimové po 100 letech v podstatě dobyli zpátky Jeruzalém a spousta těch rytířů musí zpátky do Evropy, zůstanou tam jako na Kypru nebo později na Rodu a pak musí na Maltu třeba odejít, jo, maltéští rytíři, tak je teda tendence, oni vlastně zjistili, že ale spousta území leží ladem v Evropě. To se týká třeba i Francie, takové to celé to francouzské středohoří, ale u nás se žilo, já nevím, v oblasti Dolního Povltaví, v oblasti Labe, Ohře, Moravy. A už třeba Českomoravská vrchovina, nemluvě už vůbec o pohraničních hvozdech, tak to byla v podstatě pustá krajina. Tam byly lesy a nic moc jiného. A rozjíždí se vlna kolonizace, kdy se ukazuje, že spoustu věcí lze zušlechtit a zkultivovat doma. Nemusíme dobývat nějaká jiná území. A prosím vás, sehrála roli v tom i velká revoluce zemědělská. Včetně takových zdánlivých banalit, jako vynález chomoutů. To, že najednou kůň
nebo dobytek může orat velikou silou. Do té doby v podstatě to bylo tak, že když se zapřáhnul dobytek, to rádlo, když se zapřáhlo za dobytek, tak se přivázalo buď na krk smyčkou, anebo za rohy. To znamená, ta tažná síla toho zvířete byla naprosto minimální. A ta orba byla velmi, velmi tenká, několik centimetrů. A najednou přišli s chomoutem. A to zvíře mohlo zabrat vší silou v podstatě, aniž by ho to nějak zásadně bolelo. To znamená, najednou zajedete o desítky centimetrů hlouběji. A v podstatě to znamená, že se dramaticky zvýšila schopnost obdělat i hůře obdělavatelnou půdu. A zvýšilo se ale zároveň množství obyvatel, protože máte víc potravin. Dochází k velikému demografickému nárůstu. A je nutné ta území osídlit. A my máme dvě fáze té kolonizace. Jedna je tadyhle vlevo vidíte kolonizace vnější a vnitřní. Ta vnitřní kolonizace znamená, že ta území je snaha je osídlit teda z těch českých zdrojů, čili z českých oblastí, které jsou více přelidněné, tak lidé se snaží zalidnit méně osídlené oblasti. To ovšem velmi brzy dojdou síly. A čeští panovníci zvou kolonizátory z ciziny a především z Německa, z oblasti Poríní nejvíce, ale třeba i ze Saska, kde jsou na tu dobu relativně přelidněné oblasti. A oni zvou takzvané lokátory. Pojem lokátor, ten je z latiny od slova locus, místo, všichni znáte genius locí. A lokátor vybere locus, vybere místo, nejlépe u nějakého vodního toku, na křižovatce nějakých cest, nebo v nějakých lesích, kde zjistí, že je tam půda, která by mohla být obdělávaná, že je relativně blízko zdroj vody, že je relativně blízko nějaká dopravní komunikace a tam určí to místo a založí obec nebo dokonce město. Města, prosím vás, toto doby neexistují. Města vznikají v podstatě ve 12. a hlavně až teda ve 13. století královská města, která jsou teda zakládána a získávají nějaká práva. S tou kolonizací, já o nich by se dal mluvit hodinu, ale tak já jenom připomenu, pokud uvidíte nějaké obce s názvy Lhota třeba, nebo Žďár, nebo Újezd, tak jsou to většinou z doby kolonizace. Lhota znamená, že ta obec nebo městečko získává lhůtu neboli čas na to, než bude zdaněna. To znamená, panovník řekne, ano, tady založte město a já vám dám 7, ale třeba i 25 let, pokud šlo o nějakou oblast, kde bylo jasné, že začne plodit až za nějakou dobu. Oni měli čas, oni nepotřebovali zbohatnout rychle, jo? Oni většinou měli i desítky let. Na 25 let ta obec dostala lhůtu, aby vůbec mohla začít existovat. A než se jim tam začne plodit obilí, než si postaví domy, než tam vznikne nějaká infrastruktura, tak teprve potom začnou platit daně. Proto lhůta, lhoty, všechny lhoty jsou tohoto vzniku. Žďáry jsou na místě vyžďářených lesů, žďáry nebo ždírce. Týnce, opevněný týn, opevněná nějaká tvrz, nebo opevněný kostel taky může být. Máme újezdy různé. Újezd je zase výměra toho lokátora, nějaké místo, které se dá objet na koni za nějakou dobu. Jo, to je újezd. Újezd. Čili to je vlastně míra jako plošná, místo, které lze objet za nějakou dobu na koni. Takže takovéhle názvy, které tady po Čechách uvidíte, tak pochází z této doby. Výsledek je jasný, tedy veliké zbohatnutí Čech. Velký růst počtu obyvatel a zároveň, když se tady podíváme doprava, tak je to doba, kdy tady výrazně naroste množství teda té německé menšiny. Oni samozřejmě nějací Němci ty užili už předtím, ale už v tom 13. a ve 14. století dosáhne ta německá menšina zhruba 25% nebo něco mezi 20-25%. Ono to pak bude ještě později růst, víme dobře, v 19. století a ve 20., že to sahalo ke 30% počtu obyvatel byli Němci. Města byla veskrze téměř německá, jo, až do husitství, pak se to samozřejmě měnilo. Poslední tady věc, která se týká ještě té přemyslovské doby, kdybych to měl shrnout, co ještě přinášelo to bohatství. My tady máme potom panovníky, král železný a zlatý, že jo, Přemysl Otakar II. To prosím vás souvisí s nálezy stříbra. Přemysl Otakar II. Teda třeba ještě to největší nalez ještě neznal, až na sklonku jeho vlády se nalezne Kutná Hora,
a její obrovská naleziště, ale za Přemysla Otakara dochází už v té době k velké těžbě v oblasti Jihlavy nebo německého Brodu, dnešního Havlíčkova Brodu. To znamená, ta oblast už za Přemysla byla takhle bohatá. Král železný a zlatý v podstatě to znamená, že on má hodně zlata, ve smyslu, má teda stříbro, zlato se u nás moc netěžilo, to se těžilo spíš v uhrách, ale řekněme, má peníze na to, aby třeba si nechal vyrobit zlaté různé ozdoby a tak dále. Stavba Pražského hradu v té době výrazně zrychlila oproti těm dřevěným stavbám z těch předchozích staletí. To znamená, to zlatý má znamenat to bohatství. A to železný s tím také souvisí, protože on měl vynikající železnou jízdu. A to prosím vás vůbec vybavit rytíře, bylo mimořádně nákladná záležitost, čili to, že tady on má možnost postavit dokonce několik tisíc jezdců v plné zbroji, to bylo výjimečné, proto král železný, jo, tam to má jasný význam. Jinak tady záměrně tam mám svatou Barboru v Kutné Hoře, protože hlavně Václav II. Je spjatý s dobou nebo s tím obrovským nalezištěm v Kutné Hoře. Odhady jsou, že v době té největší slávy až 40% evropského stříbra se těžilo v Čechách, a teda především v Kutné Hoře. Jo? A zároveň vůbec ražba pražského groše, ze slova gros, jako velký peníz, je naprosto mimořádná. Ten peníz nebyl vůbec šizen ze začátku, skutečně měl obsah toho stříbra, kolik byla jeho váha, to znamená, mu velmi důvěřovali. Tím pražským grošem šlo platit v celé Evropě v podstatě. Podobně jako později třeba tím uherským dukátem a podobně. To znamená velmi kvalitní měna. A když se podíváte na Kutnou Horu, na ty úžasné stavby, tak vidíte, že to bylo skutečně jako město mimořádné v té době. Horní město, z velké části Němci a Italové, tam teda byli mezi těmi těžaři. Hlavně ti inženýři, kteří tu těžbu plánovali, byli hlavně Italové a právníci. Ale těžaři, vyloženě těžaři, ale i dělníci, pak byli hodně z Německa. Tak, a tohle to všechno vedlo k obrovskému vzestupu českého státu. Když se tady podíváte zhruba teda v české země, Čechy, Morava, po většinu doby, pomíjím teďka tu expanzi třeba za Přemysla Otakara do Rakous, protože o to poměrně brzy přišel, to trvalo jednu generaci. Ale na sklonku vlády Václava II., který vládl po smrti Přemysla Otakara, že 1278 až 1305, kdy umírá jako mladý, 34 let na tuberkulózu, tak on docílil pro svého syna, pro toho nešťastného Václava III., který zemře po roce vlády v 17 letech, tak docílil uherské koruny a Václav III. Tam měl teda jméno Ladislav V. a pro sebe sama získává korunu polskou, takže tady je veliké česko-polsko-uherské v podstatě soustátí. Proto soustátí nebylo. Ladislav V., Václav III., že, tak byl uherským panovníkem a Václav II., jeho otec, byl českým a polským panovníkem. Nicméně tohle, prosím vás, za prvé se to nelíbilo části uherské šlechty, nelíbilo se to rodu Anžuovců, kteří také aspirovali na uherský trůn, francouzský rod, protože uherští Arpádovci vymřeli pět let před Přemyslovci. A v Polsku se to nelíbilo Piastovcům, což byli dědici polské koruny, a Václav je vyšachoval v podstatě. Také se to nelíbilo říši, protože v říši už byli Habsburkové a oni měli takovou tendenci dosáhnout rovnováhy sil, a jestliže někdo se dostává příliš k moci a některý z těch států, ať už Polsko nebo Uhersko nebo české země, příliš vyrostou do příliš velké moci, že jako zničí tu rovnováhu ve střední Evropě, tak ta svatá říše římská měla tendenci zasáhnout. To znamená, ten konec Přemyslovců je poměrně rychlý a smutný. Vy ho znáte v souvislosti se smrtí Václava III. Já tady mám rovnou to interregnum 1306 až 1310. Přemyslovci končí smrtí Václava III. Toho tady vidíme vlevo. On byl zavražděn. Teďka, prosím vás, to je zase na samostatnou přednášku, těch důvodů, proč mohl být zavražděn, je spousty, jsou různé spekulace. Pravděpodobně měli k tomu důvody šlechta polská a polský
panovník Vladislav Lokýtek, protože on byl zavražděn v Olomouci cestou do Polska. On totiž se vzdal koruny uherské, tu viděl, že neuhájí proti Anžuovcům, ale nechtěl se vzdát koruny polské. Tak vyrazil s českým vojskem do Polska a cestou v Olomouci byl zavražděn. A zajímavý je, a to známe i z 20. století, velmi rychle byl dopaden vrah, a ten byl ale okamžitě zabit, než by někde na mučidlech prozradil, kdo ho najal. Jo, to znamená, to známe velmi dobře z 20. století, jo, někdo je najmut na vraždu, ale rychle se ho zbavíme, než promluví. Nejčastější hypotéza českých historiků je, že to objednala česká šlechta, protože se jim zdálo, že on začal se chovat poměrně rozhodně, vypadalo to, že to bude docela silný král, přes své takové mladické, řekl bych, úlety z toho, z těch 15-16 let, to byl spíš takový jako rozmazlený mladík, tak najednou se zdálo, že chce tu situaci po smrti otce vzít jako do rukou pevně. A mohla mít důvody k tomu i vysoká šlechta se ho zbavit. Jo? A nastává období, ale nevíme to, jo? Nevíme to, známe vraha, ale nevíme, kdo ho najal. Každopádně v tom období 1306 až 1310 tady máme doba interregna, to je obecně pojem, já už jsem ho dneska použil v souvislosti s říší, je to doba jakéhosi bezvládí nebo mezivládí, nebo doba sporů více kandidátů. Já tady mám dva obrazy, jeden staršího data, to je Rudolf Habsburský, ten uprostřed, a tamhle vpravo, protože vlastně sehnat obrázek k Jindřichu Korutanskému je téměř nemožné. A to je Jindřich Korutanský. Uvědomte si, že ta primogenitura svým způsobem, která dodávala stabilitu tomu státu, se teďka stala nevýhodnou, protože v roce 1306 vymřeli v podstatě Přemyslovci po meči. Oni sice měli některé vedlejší rody, ale to byly vlastně rody, které v rámci primogenitury, vedlejší větve té rodiny, neměly přímou návaznost. Pak tady byly samozřejmě sestry Václava III. A vdova ještě po Václavovi II. Eliška Rejčka, která byla taky velmi mladá. A teďka byly dohady, kdo teda nastoupí na trůn. No oba dva tyto kandidáti měli svoje přímluvce. Rudolf Habsburský byl synem císaře Albrechta Habsburského. Ten získává za manželku vdovu po Václavovi Elišku Rejčku, nicméně v roce 1308 umírá velmi rychle, když chtěl vlastně dobít jedno z odbojných měst, Horažďovice, tak tam umírá pravděpodobně na úplavici. Je to ten král Kaše, kterého znáte. A druhý panovník Jindřich Korutanský, který také měl určitou návaznost na Přemyslovce, protože si vzal dceru Václava II. Anu Přemyslovnu, tak ten zas byl příliš slabý král, nedokázal si zjednat autoritu a v podstatě ho nikdo neuznával. A ta země se dostávala do skutečně rozkladu. Tady byl problém, že na jednu stranu ta šlechta ze začátku mohla být ráda, že jim do toho nikdo moc nemluví, že panovník není silný. Ale na druhou stranu, pokud takové období vždycky trvá déle, tak dojde k tomu, že to začíná být kontraproduktivní, protože v tom státě, kterému nikdo nevládne, začíná se dařit různým lapkům, nikdo nedržuje zákony, bojí se tam jezdit obchodníci a vlastně ta země začíná chudnout a má velké problémy. A proto, když se ukázalo, že Jindřich Korutanský nemá sílu tu zemi nějakým způsobem sjednotit, tak se začalo uvažovat a velkou roli v tom sehrála církev, mimo jiné biskup Jan IV. Z Dražic, který začal vyjednávat s různými říšskými politiky a začala tam hrát roli další dcera Václava II., kterou znáte jako Elišku Přemyslovnu, sestru Václava III. A tady se dostáváme vlastně k Lucemburkům na českém trůnu, protože nakonec los padne na mladičkého syna nového císaře Jindřicha VII., já se k tomu hnedka dostanu, Jana Lucemburského. Když tady máme Lucemburky na českém trůnu, tak tady už konečně máte slide s Karlem IV., tak máme tady čtyři významné panovníky. Lucemburkové u nás nevydrželi vlastně zas tak dlouho ve srovnání s Přemyslovci, kteří tady vládli přes 400 let a tady najednou máme rod, který tady je od roku 1310 do roku 1337.
takže ne zas tak dlouho, pardon, 1437, ale dochází, všichni ty čtyři panovníci zanechali poměrně velkou stopu. Dost se také teda liší, když se podíváme na jejich hodnocení v českých učebnicích, hlavně starších českých učebnicích, tak tady z toho dobře vychází jenom, v podstatě jenom Karel, to je ten druhý zleva. Já se přiznám, že mám takovou tendenci trošku nadržovat těm ostatním. Jo. Za prvý, za obecně úspěšného je považován ještě Zikmund, ale toho zase máme zapsaného jako lišku ryšavou, že, jako v tom klasickém výkladu českém, který já se pokusím příští přednášku trochu vohnout v souvislosti s husitstvím. Bezesporu to je jeden z nejlepších císařů nebo z nejvýznamnějších císařů vůbec. Na tom vpravo, Zikmund, liška ryšava. No a pak tam máme ty dva, tady úplně na začátku samozřejmě chronologicky. Jan Lucemburský, otec Karla IV., který nastoupil v tom roce 1310, umírá 1346. Pak tu máme Karla, který vládl přes 30 let až do roku 1378. Pak jeden z nejdéle vládnoucích panovníků vůbec našich, vlastně třetí nejdelší vláda, nebo čtvrtá, tak to je Václav IV., jo, 1378 a umírá až vlastně, když se dozvěděl o defenestraci, tak ho trefí šlak, 1419, to znamená přes 40 let. Jako déle vládl tři panovníci pouze. Vladislav Jagellonský, Leopold I., ten vládl výrazně déle a nejdéle František Josef I., ale jinak je to čtvrtá nejdelší vláda, jakkoliv problematická. A potom Zikmund, který naopak vládl v podstatě pouze rok nebo dva, teoreticky od toho roku 1419. Ale tím, že ho ta země neuznávala po celé husitské války, tak jemu se podařilo nastoupit na trůn až po bitvě u Lipan vlastně, ale už v roce 1437 umírá. Takže poměrně se tady na tom trůnu moc neohřál a umírá při útěku z Čech ve Znojmě. Takže to je jako poměrně komplikované. A já se pokusím trošičku aspoň dneska rehabilitovat Jana Lucemburského a příště Václava. To prosím vás vůbec není nějaké moje spiknutí nebo dehonestace Karla IV. Karel IV. Bezesporu z nich měl asi z hlediska vládce schopnosti největší, ale zároveň bychom mohli říct do značné míry, že měl i štěstí na dobu. A některé problémy, se kterými se musel potýkat Jan Lucemburský a hlavně potom Václav IV., tak on třeba řešit nemusel. A je otázka, jak by si s nimi poradil. A také se někdy uvádí, že ta jeho cesta k trůnu a k moci vůbec byla právě tím Janem dost umetená. Ale k tomu se teda hnedka dostaneme. Teďka jenom k těm kořenům jeho. Uvědomte si, jaké jsou kořeny ty rodové Karla IV., kdy teda jeho dědečkem je Václav II., ten jeden z nejvýznamnějších panovníků, ke kterému on se velmi hlásil, a pradědečkem Přemysl Otakar II., to znamená král železný a zlatý. Mluvím teďka o Karlu IV., jo? Jeho matkou je Eliška Přemyslovna, manželka Jana Lucemburského, a z otcovy strany, čili Jan Lucemburský, je tedy otec Karla IV., a jeho dědečkem je Jindřich VII., Lucemburský, což je císař německý, jo, římsko-německý císař. To znamená, on skutečně z obou stran pochází z těch nejvyšších kruhů a ta jeho ambice do značné míry už je zobrazena i v tom jeho jméně. Uvědomte si, že teda on, když se narodil v roce 1316, tak je pojmenován jménem Václav. To je taková zajímavost u Karla IV. On vlastně nikdy žádný Karel IV. V Čechách nevládl. Tak respektive, český král Karel IV. Je nesmysl už v tomto označení. Tady totiž předtím žádný Karel nebyl. Český král Karel IV. Nikdo takový neexistuje. On je Karel IV. Císař německý. Tam byli nějací Karlové. Jo? Když to vezmeme od Karla Velikého, tak tam byli jiní tři Karlové a on je německým císařem Karlem IV. Českým králem Karlem IV. Není, je králem Karlem I. Jo? A takže to je taková zajímavost. Ale on se zároveň ani Karel nemenoval, on se jmenoval Václav po jednak dědečkovi Václavovi. Tam i jasně vidíte, jak kdo tahal v té rodině Jana Lucemburského za delší
pro vás, jo, tak ta Eliška si prosadila jméno Václav po svém otci. A také vlastně to je jméno patrona svatého Václava, jo, vévody české země a vlastně toho hlavního knížete. Nicméně, a tohle to jméno Karlo by nikdo nevezme, jo, čili on se jmenoval Václav. Ale potom, když byl vychováván ve Francii, tak přijal jako biřmovací jméno svého. Tam tehdy, v té době vládl francouzský král Karel IV. Shodou okolností. A on přijal biřmovací jméno Karel, ale vztahuje se to nejenom k tomu Karlu francouzskému, ale hlavně k Karlu Velikému, tomu císaři z roku 800. To znamená, a uvidíte, že ta návaznost na Karla Velikého pro Karla IV. Bude celou jeho vládu velmi důležitá. On se k němu velmi hlásil. Takže, a co je důležité, on tedy v českých zemích chce být dědicem Václava, svatého Václava a Václava II., toho největšího krále. Ale v té evropské politice a říšské chce být dědicem Karla Velikého. To znamená, od počátku tady vidíme obrovské ambice a on už vlastně od dětství se programově připravuje na to, že bude vládnout světu. Jo, to znamená, v tomto směru tam byla neuvěřitelná cílevědomost. Ještě pár poznámek k samotnému Janovi. Možná jste zaregistrovali hlavně ve starší literatuře a kdybychom se podívali do učebnic z nějakého třeba 19. století nebo možná ještě první republice, velmi často se objevoval pojem král cizinec, který jako nám připomíná jako problematičnost té jeho vlády, kdy on velkou část té vlády působil v zahraničí. Velmi často se mluví o tom, že dával staré Přemyslovské hrady, které držela královská komora, čili státní majetek v podstatě do zástavy jednotlivých šlechticů a že tak jako trochu vytuneloval ten český stát kvůli svým zahraničním dobrodružstvím. Také se mu říká, že je poslední rytíř Evropy a je to skutečně velmi statečný bojovník. No, dneska se na něj díváme, a nejenom dneska, ono už před desítkami let vyšla třeba skvělá monografie Jiřího Zpěváčka, který nazval král diplomat. A vlastně se ukazuje, že to král cizinec není úplně spravedlivé. Zaprvé on tady trávil poměrně hodně času, když potom si dali historikové tu práci a spočítali, jakou dobu strávil v Čechách a jakou v Lucembursku a případně v Evropě, tak to vychází zhruba půl na půl. To znamená, on tady poměrně velkou část té doby byl. Úplný závěr života prožil v Paříži. Stejně jako později Karel, tak i Jan Lucemburský byl vychován v Paříži. Jo? Vůbec oni si od něj slibovali, ti, co domluvili tu jeho kandidaturu. Vemte si, jeho otec je císař římský, Jindřich VII. Domluvíme teďka nástup jeho syna. Z toho marazmu, který tady byl, tak tady bude panovník s evropským rozhledem, který bude mít obrovskou oporu v otci císaři. Nikdo samozřejmě nemohl tušit, že jeho otec zemře předčasně už v roce 1313 a nechá tady vlastně mladičkého Jana na pospas. Ta situace Jana Lucemburského snadná nebyla. Vemte si, že on přijel ve 14 letech do Prahy. Bylo mu 14, dali mu za manželku Elišku Přemyslovnu, které bylo 18. Což byla velmi impulzivní, proti němu samozřejmě už mnohem vyspělejší a cílevědomá žena. Dokonce ona se považovala za vlastně příslušnici významnějšího rodu než on. Ten rod Přemyslovců tady vládl 400 let. On byl z rodu, sice syn císaře. Na druhou stranu, z hlediska takové té hierarchie šlechty z méně významného rodu, z rodu hrabat lucemburských a tak dále. To znamená, ono od počátku to manželství nebylo úplně vyrovnané a samozřejmě Jan později, když se z něj stává jako osobnost, tak on to dohání, ale už jako ten vstup do toho manželství i do těch českých zemí šťastný nebyl. Nemluvě o tom, že on byl donucen takzvané korunovační kapitulaci. On byl vlastně českými stavy donucen podepsat jim takový biankošeky, takový podmínky toho, aby se vůbec mohl stát panovníkem. A
To bylo v podstatě to, že například musel poslat domů všechny rádce svoje, takže on teďka se ocitl v zemi, kde zatím neuměl jazyk, on se pak naučil ve 14 letech, se tady ocitil mezi těmi protřelými politiky 50-letými. Jako muselo to být mimořádně, mimořádně náročné. Dále se musel zavázat, že nebude používat zemskou hotovost, což je vlastně zemská armáda pro zahraniční boje, ale pouze k obraně státu, a výrazně musel zredukovat také své daňové nároky. To znamená, on musel výrazně ustoupit. A to, jestli mu vyčítáme, že je král cizinec, no česká šlechta mu to rozhodně příliš neulehčila. Jo? On tady vlastně od počátku narážel na velmi sebevědomou šlechtu, která měla možná na svědomí smrt Václava III. A tak dále. Takže v tomhle směru to rozhodně jednoduchý rozjezd nebyl. Nicméně, dneska se ukazuje, když se zkoumá ten jeho odkaz, že skutečně ho můžeme považovat do značné míry za krále diplomata, protože ten obrovský vzestup jeho syna Karla IV. Později, ten Jan Lucemburský do značné míry připravil a svým způsobem i pokračuje v tom vzestupu českých zemí. Tak, teďka tady mám, abych doložil třeba jeho schopnost diplomaticky vyjednávat, tak, a že to nebyl jenom nějaký tupý bojovník, tupý rytíř, tak to doložím tady jedním velkým summitem, bychom dneska řekli moderně, panovníků. Tohle z toho místo možná někteří poznáte, je to, tady ty fotky jsem tam učinil ze studenty, ty vpravo dvě, když jsme tam byli loni na výletě, je to Vyšegrad v Maďarsku, v Uhrách. Tamhle dolů se díváte z Vyšegrádu na Dunaj a je to pozoruhodné místo, kde došlo k setkání v roce 1335 významných panovníků, kromě Jana Lucemburského a jeho syna Karla. Už tam byl Karel v té době nějaký, kolik mu bylo, 17-letý. Tak tam byl ale polský král Kazimír III., byl tam francouzského rodu Anžuovců, uherský král Karel Robert z Anžů tedy, a dohodli tam, a je to prosím vás ten Vyšegrád, kde vznikla ta Vyšegrádská skupina, když dneska mluvíme o V4, trochu teda nechválně proslulé dneska, Česko, Polsko, Maďarsko, Slovensko, tak to bylo podepsáno zde. Jo? A ta první V4 vlastně jakási, tak vznikla už před těmi 700 lety a došlo tady k tomu, že když se podíváte tady na mapu území, která získává Jan Lucemburský, tak si tam všimněte Slezska. To jsou jako veliká území, Slezská knížectví. Není to Slezsko, jako známe dneska. Jo? Tak dneska za Slezsko považujeme oblast někde mezi Opavou a Ostravou. Ale Slezsko, to původní, ta Slezská knížectví, používáme plurál, tak to byla území s největším městem Vratislaví, Breslau neboli Vroclav. A to jsou území, kde jednak vládly různá knížata spjatá s polskými piastovci, ale bylo také poměrně velké množství takzvaných opavských přemyslovců, což byli příbuzní v podstatě levobočka Přemyslova Takara II. Mikuláše Opavského. A čeští panovníci po Václavu III., a tedy vlastně Jan Lucemburský, pořád měl nároky na polský trůn. Vzpomeňme si, že Václav II. Byl polským králem. Ale to nikdo nikdy nezrušil. Čili my tam teďka reálně nevládneme jako Češi, čeští panovníci. Ale pořád tady máme nárok na český trůn, na polský trůn. No a to prosím vás, polské panovníky činí dost nervózní. A hrozila válka. A Jan Lucemburský se rozhodně nezdálo, že by se toho chtěl vzdát. A na tomhle v Trenčíně v roce 1334, ale definitivně v tom Vyšegradu v roce 1335, došlo k mezinárodní dohodě. Uhersko tam bylo jako takový arbitr. A dohodli se, že český panovník se vzdá titulu polského krále, ale polští panovníci se vzdají nároku na Slezsko. To znamená, Jan Lucemburský získává toto obrovské území a jedno z nejbohatších, žili tam hlavně Němci teda, jo, bylo to jedna z nejbohatších oblastí, která nám vydrží až do Marie Terezie, kdy tam vpadne Prusko a v takzvaných válkách o rakouské dědictví o to přijdeme. Ale 400 let to bude součástí zemí koruny české. Také získává
Chebsko, tamhle na západě, v roce 1322, to je území, které ještě dlouhou dobu bude spadat formálně pod říši, jako samostatné vévodství, nebo knížectví, pardon, ale stane se součástí zemí koruny české, Eger, Cheb. Tak a také horní Lužici, kterou tam vidíte, která se také nazývala Záhvozdí, protože byla Záhvozdem, jo, za těmi Lužickými horami, za těmi lesy, Záhvozdí, nebo také Zhořelecko, Budyšínsko, nebo také Šestiměstí. To je území, která získává Jan Lucemburský, aniž by musel vést nějaké zásadnější války, a později Karel IV., jak vidíte, to ještě rozšiřuje. Ostatně, když se pak podíváte na ty názvy, které připojil Karel IV., ta území, Horní Falc, Svídnice a tak dále, tak vám to možná něco připomíná. Kdo znáte ty jeho manželky, Anna Falcká, Anna Svídnická a tak dále, vidíte, že řada těch sňatků byla poměrně jako účelných, jo? Takže vlastně jemu se podařilo díky těm sňatkům získat nová území a často sjednotit takové různé díry v tom jeho panství, které tam byly. Jinak to území, tak jak jsem teďka předtím předestřel, tak je něco, čemu vlastně to vzniká za Jana Lucemburského a formálně to je stvrzeno za Karla IV. Jako země koruny české. Tam nepatří teda to Braniborsko, Braniborsko získává Brandenburg, že? Braniborsko s Berlínem, to získává až Karel IV. A nakonec to pak přenechá synovi Zikmundovi, čili Zikmund Lucemburský bude vládnout Braniborsku. To koupil Karel za 500 000 zlatých. Ale získává to území Slezska, obojí Lužice, Horní Dolní Lužice, Čechy, Morava, to je 5 zemí, koruny české, země koruny české, to je oficiální název. A ta koruna česká, tak jakási koruna s velkým K, je to jakási právnická osoba, která patří svatému Václavovi a ke které všechny ty země připadají. České království, markrabství moravské, Slezská vévodství a Horní Dolní Lužice. To ostatní jsou jakoby další země a nepatří do toho úzkého státu české. Pardon, prosím. Tam je nějaký šum. Tak, abych, už jsme se nezdržovali u Jana, byť už to máme hodně spojený s Karlem, tak jak víte dobře, Jan Lucemburský nakonec umírá. V roce 1346, když se zapojil do v té době už teda několik let trvajícímu konfliktu, který se nazývá stoletá válka. Jo? Stoletá válka, která vlastně trvala ještě déle. Válka mezi Francií a Británií. Já tady za chviličku ukážu mapku stoleté války. A to je válka vlastně mezi... kdo tam skočil? Můžu se zeptat tam nahoře, kdo to tam je? Děkuji. Mě to dost jako rozhodilo z hlediska výkladu, jo? Tak díky. Takovýhle opičárny tam prosím vás nedávejte. Poprosím vás jenom ještě, já se tady vrátím ještě jednou k... Tady, kde to máme, vrátím se tam ještě jednou k tomu, k té bitvě u Kresčaku. Někteří historikové to považují za řízenou sebevraždu Jana Lucemburského. On v té době už byl velmi nemocný, on trpěl rodovou nemocí, která nakonec vedla ke slepotě úplné, čili on do bitvy u Kresčaku šel zcela slepý, znáte to zase dobře z různých děl, kdy on se tam nechal do té bitvy vlastně vést mezi dalšími rytíři. V té bitvě bojoval i Karel IV., také to mohla být jeho konečná, ta bitva byla naprostou katastrofou pro francouzskou šlechtu. Tam padl v podstatě výkvět francouzské šlechty a Jan Lucemburský v této bitvě padl na den svatého Rufa, to je 26. srpen 1346. Je to nešťastný den, protože ve stejný den svatého Rufa, umírá i v roce 1278 v bitvě na Moravském poli Přemysl Karel II., takže jako poměrně zajímavé spojení. A ta řízená sebevražda
Někdo mluví o tom, že měl už takové bolesti, že vlastně žít nechtěl. Ten jeho úkol tady životní byl naplněn. Za druhé, jemu se už podařilo před tou bitvou vlastně zařídit nástupnictví Karla jak v říši, tak v Českém království, a byť ještě nebyl teda Karel korunován, třeba v Čechách. A vlastně mohl v klidu odejít. Toho Boh dá nebude, aby český král z boje utíkal, to dobře známe. Tak, jinak samotná ta válka, to je poměrně komplikované rozebrání. Každopádně je to důležitá válka v evropských dějinách, protože v podstatě jde o to, že francouzský a anglický král si byli rovnocenní jako lenní páni, anglický král Anglie, francouzský král Francie, ale je tady jeden problém, a to je to, že on byl zároveň anglický král vévodou normandským. To znamená, on byl vlastně podřízeným francouzskému králi, ale zároveň mu byl rovný jako anglický král. A je jasné, že když vypukla válka mezi Anglií a Francií, která byla vedená mimo jiné o Flandry, to je území dnešní Belgie, což byla jedna z nejbohatších oblastí Evropy, a šlo o to, kdo ovládne tamnější výrobu sukna, velmi, velmi, velmi lukrativní. Tak teďka šlo o to, jak teda se bude bojovat, jo? Tak jako jestli budou tam normanští vévodové, což jsou poddaní francouzského krále, bojovat na straně Francie, když oni jsou zároveň králi anglickými. No a bylo jasné, že nebudou. To znamená, je tady vlastně velká hrozba totálního rozkladu Francie, protože angličtí panovníci měli velké majetky. A když se tady podíváte na tu mapu vlevo, tak tam si všimněte, Normandie, to je to území na severu, a pak tam máme území od Bretaně až po Akvitánii, to je až to území a Gaskoňsko, až to území u Pyrenejí. Tak to všechno vlastně získal anglický král, protože se oženil s Eleonorou Akvitánskou, se kterou se rozvedl francouzský král. A ona byla dědička tohoto všeho. To znamená, anglická koruna vlastní ve Francii víc území než francouzští králové. A samotné královské dominium je pouze území tamhle kolem samotné Paříže. Takový to ten ostrov, takový to Île-de-France. A ještě k tomu, když se podíváte do té Francie, tak úplně nejvýchodnější je vévodství burgundské, které ale je vlastně stát ve státě. Ti vévodové burgundští se chovali zcela vlastně samostatně a někdy byli na straně Francie, někdy ne. To znamená, stoletá válka téměř skončila katastrofou pro Francii. Na druhou stranu dopadlo to zcela opačně a za těch 115 let Francie zvítězila, Francie se sjednotila. Naopak Anglie propadla těm velkým válkám, jako jsou války růží, a málem se rozpadá zevnitř. Jo? Čili tohle je to důležité období boje, do kterého se zapojili Lucemburkové. A Lucemburkové v podstatě celou svou vládu mají pro francouzskou politiku. Je to tím, že jak Jan, tak Václav, čili Karel, budou vychováni ve Francii. Tak, teďka jenom k tomu, jak to vypadalo v říši, a už se dostaneme ke Karlovi jakožto říšskému vládci. Tady mám nalevo tu mapu, co jsme viděli z minula, čili to je to území, rozpad už v roce 843 té franské říše na Francii, západofranskou říši, východofranskou a tu Lotaringii. Tohle je vlastně skutečně to rozdělení Evropy. Nicméně na rozdíl od té Francie, která se postupně sjednocovala a definitivně se centralizovala tou stoletou válkou, tak se podívejte do Německa. Na té levé mapě vidíme říši. A teď si všimněte těch barviček. Tady jasně vidíte, že český stát je v podstatě nejsilnější stát v říši. To je jediný území výrazně sjednocený. Potom možná rakouské země, teda, které patří Habsburkům. Pak tam je to Velké Slezsko, ale které patří českým zemím. Branibory, které pak koupí Karel IV. Ale teď se podívejte do samotného Německa, až po severní Itálii. Naprosto rozdrobený území, kde jsou stovky monarchií. Je to velmi komplikované a vlastně ke sjednocení Německa dojde až v roce 1871. Jo, až Bismarck sjednotí Německo. Jinak v podstatě po celý středověk a větší část novověku tak je Německo takhle rozdrobené. Tady máme ještě jinou mapu téhož, ale abyste viděli jak to vypadalo. Tam je ještě zajímavá jedna věc, ono to vidí na obou těch mapách. Formálně připadala k té říši i severní Itálie. Ale jak už jsem vám říkal, severní Itálie
Oni to rádi kreslili na mapy, ale de facto vždycky to území museli v podstatě dobít. Když se chtěl stát císař císařem, musel dojet do Říma, aby se stal korunovat. Římský král musel dojet do Říma, aby se stal císařem, musel být korunován papežem. Ale ty římské jízdy, jak se jim říkalo, těm cestám do Říma, mnohdy v podstatě znamenaly dobít severní Itálii, což mnozí císařové vůbec nedokázali. A ta italská města byla tak bohatá, že v podstatě se dokázala ubránit často těm císařům. Měli velké peníze z obchodu, Benátky, Janov, Florencie, Milán a tak dále. Takže v tomhle tom směru jako císař je často spíš formální prestižní funkce, než nějaká reálná moc. Jo, nepředstavujme si císaře, že by byla nějaká obdoba francouzského krále nebo císaře římského z doby starověkého Říma. Je to velmi prestižní titul, ale ti jednotliví vévodové v tom Německu, včetně českého krále, tak jsou velmi samostatní. A je tady také takové pravidlo, že obvykle, když byla nějaká volba císaře, tak byla snaha zvolit ne zrovna toho nejbohatšího. Často byla snaha zvolit někoho méně významného, protože hodně bohatý císař by mohl být pro ty vévody problém. Karel IV. Je potom výjimkou, jo, protože to je skutečně držitel českých zemí a díky českému stříbru a českému bohatství, tak se stává mimořádně mocným panovníkem. Tak, tady ještě celkově situace v říši. V té době tady spolu vedou spory tři takové rody zásadní o moc. Jednak jsou to tedy Lucemburkové, jak vidíme, kteří kromě těch českých zemí se nevzdali toho titulu hrabat lucemburských, ale také území Brabantska, neboli vlastně část těch Flander, opět velká část dnešní Belgie a kousek Nizozemí. Potom tam máme rod Wittelsbachů. Wittelsbachové to jsou panovníci hlavně bavorští a také ty Falce, takzvané Horní a Rýnská Falc. Westfálen, to do dneška existuje, že jo, Severní Políní, Westfálsko, nebo Horní Falc, Oberfalc, to jsou území, která z Německa znáte. Falc, prosím vás, znamená to jsou říšské hrady. To jsou hrady, které nechal postavit císař a na nich, když putoval říší, tak na nich bydlel. Máme jednu Falc i u nás, to je Chebský hrad s tou krásnou románskou vlastně kaplí, tak to je v podstatě říšská Falc. A třetím rodem jsou Habsburkové. Takže tady máme Lucemburky, Bavory a Habsburky, kteří ovládají rakouské země a tu oblast tam napomezí Švýcarska, jižního Německa a také oblast Tyrol, včetně hradu Habsburg. Tak jinak v té říši mezi nejmocnější knížata, a tady v velkou roli se hraje sám Karel, patří takzvaní kurfiřti. To vychází, to je složenina Kirun Fürst, jako volit a kníže, ve smyslu, jsou to knížata, která mají právo volit římského krále. Podle tradice už na konci 13. století, ale hlavně potom formálně v tom 14. století, se jejich počet ustálil na 7. Později to ještě rostlo, ale to už ta říše ztrácela na významu. Ale máme tady tradičních 7 kurfiřtů, tady podle, a tohle je přímo iluminace z volby Jindřicha VII., čili vlastně dědečka Karla IV. Podle těch erbů bychom tam mohli určit, kdo je kdo. Ti první tři kurfiřti jsou takzvaní církevní. Máme tam vedle sebe zleva arcibiskupy Kolínského, Mohučského a Trevířského. Všechno, jak vidíte, jsou to ta velká arcibiskupství v Poríní. A pak tam jsou 4 svědčtí, falckrabě Rýnský, pak je tam vévoda Saský, markrabě Braniborský a pak tam vidíte toho českého lva, král Český. Čili král Český byl jedním ze 7 kurfiřtů a když se nechal Karel IV. Zvolit 5 kurfiřty králem, tak 2 z těch kurfiřtů byly sami Lucemburkové. Jedním byl vlastně jeho otec Jan, byl český král jako kurfiřt, a jeho strýc Balduin Lucemburský, což byl trevírský arcibiskup, jeden z nejvýznamnějších vůbec lucemburských politiků středověku. A Karel IV. Už jako král a císař německý tak zavedl
jakousi ústavu nebo i zemské zřízení v takzvané Zlaté bule Karlově, kde jasně stanoví pravidla říšské volby. Čili prosím vás, Karel IV. Bývá považován za jednoho z nejvýznamnějších panovníků nejenom českých, ale i říšských vůbec. A ta Zlatá bula, prosím vás, bude platit až do konce té Svaté říše římské národa německého, až do roku 1806. Jo? Až do roku 1806, kdy tu říši zruší Napoleon. A v 19. století Karlovi němečtí nacionalisté vyčítali, že vlastně jim zkazil sjednocení Německa a že to Německo musel sjednotit až Bismarck, protože on těm kurfiřtům udělil poměrně velkou autonomii, poměrně velkou moc na úkor císařství. On tím hodně sledoval i posílení moci českého krále, což byla jeho država. On samozřejmě počítal s tím, že jeho rod se v těch Čechách udrží po staletí. On nemohl tušit, že jeho synové budou vlastně bezdětní, respektive bez mužských potomků. Už v následující generaci ty české země Lucemburkové ztratí. Jo? A později ti němečtí obrozenci vyčítají Karlovi, že on je tou hlavní příčinou, proč se Německo nesjednotilo, protože ten odpor těch jednotlivých kurfiřtů a knížat byl příliš veliký. Tady jenom ještě představa důležitých měst v říši. Tam si všimněte, máme tam ta biskupství, ale nás zajímají města, jako je Frankfurt, kde podle tradice dochází k volbě římského krále, čili kurfiřti se sejdou na sněmu ve Frankfurtu v případě úmrtí třeba panovníka, nebo ještě za života, když se volí nový král římský, římsko-německý, tak s nimi mohli být v Norimberku, mohli být v Augsburku, v Řezně, ale nejčastěji ve Frankfurtu, tam bývaly volební sněmy kurfiřtů, tam byl zvolen římský král, ale tam neprobíhala většinou korunovace, až od 16. století. Ale korunovace probíhala, když se tam podíváte, vidíte tam Kolín nad Rýnem, úplně na západě. A za ním ještě je Aachen, neboli Cáchy. A v těch Cáchách probíhala korunovace římských králů. K tomu, abyste nad hrobem Karla Velikého. A k tomu, abyste se stali císařem, jste museli vykonat tu římskou jízdu. Takže tolik jenom k tomu, jaká města, k jakým městům se vztahoval vůbec ten proces, aby se člověk stal římským králem. Tak, když jsem na začátku říkal, že Karel měl do značné míry štěstí na dobu, tak zmíním, proč to tak je. A teďka možná o tom, že bude připadat paradoxní, že mluvím o štěstí na dobu, ale tady mám strašlivý obrázky z epidemie černé smrti. Ale jde prosím vás o to, že v době, kdy Karel se stává panovníkem v podstatě, v těch letech 1347 tuším až 52, čili jsou to ty první roky vlády Karla, mladičkého, tak v Evropě udeřila černá smrt. Je to morová rána, která nemá obdoby. A ten mor se do Evropy dostal z oblasti východního Černomoří, pravděpodobně na lodích hlavně janovských kupců, kdy přes krysy a blechy, které na nich parazitovaly, se to dostalo na lidi. A byla to morová rána, mě byly dva typy, plicní mor a dýmějový mor. Já mám pocit, že nebezpečnější byl ten plicní, a teďka mě neberte za slovo, kde byla úmrtnost přes 90%, u toho dýmějového to bylo kolem nějakých 60%, 50%. Každopádně paradoxně nejvíce postižené byly oblasti nejvyspělejší. Je to daný tím, že když byla někde velká urbanizace, velká města, velký obchod, velký, a vlastně známe to i z dnešní epidemie, je potřeba zmenšit prostě pohyb obyvatel a jejich setkávání. To znamená nejbohatší oblasti, jako byla severní Itálie, ale třeba i vyspělá města ve Francii anebo v Anglii, tak ta byla postižena zdaleka nejvíc. A v Evropě umírá kolem 25% obyvatel. Je to demografická katastrofa naprosto. Tady ta zobrazení té smrti tančící, ta byla typická pro tu dobu. Ale třeba v některých oblastech severní Itálie, ale třeba v Anglii, zemřelo až 50% obyvatel, každý druhý. Jo, to znamená, to je naprostá katastrofa. A paradoxně, byly ušetřeny země, které nebyly tolik
postiženy, které neměly takový obchod, neměly takovou, třeba nebyly tam významné stezky, byly méně zalidněné a tam spadají i české země. Protože když si to uvědomíte, ten obchod vedl buď severněji nějakými rovinami v Polsku nebo Dunajským údolím. Ty české země přece jenom ty hvozdy a ty hory znemožňovaly obchod nebo ho velmi komplikovaly. Takže tahle dějinná nevýhoda se tady paradoxně stala výhodou. Stejně tak v oblasti, jak vidíte, Polska východního nebo třeba Uher. Celkově zemědělské oblasti málo zalidněné a spíš méně vyspělé jsou velmi málo postižené tím morem. U nás umírá do 10% obyvatel, kdežto v Anglii 50%. To znamená, tady vidíte, že to je úplně něco jiného. A někdy se mluví o tom, že české země skokově dohnaly západ. Jestliže na počátku nebo do toho 13. století české země měly 100, 150 za těmi nejvyspělejšími oblastmi možná až 200 let zpoždění, tak teď se to zpoždění zcvrklo asi na nějakých 50, 60 let. Časové, jo, jako toho náskoku západu. Ne, že by ty Čechy šly tak nahoru, ale ten zbytek těch vyspělých zemí vlastně spadl dolů. Jo? Takže dochází k takovému paradoxu a ty české země na počátku v podstatě dohánějí ten vyspělý svět. Druhá věc, která se často zmiňuje s Karlem IV. A i s tou morovou ránou, tak jsou různé pogromy a dokonce jsem četl nějaké články, že Karel byl antisemita a podobně. To je, prosím vás, takhle to samozřejmě nemůžeme brát hodnoty, řekněme, které navíc, řekněme, se prosadily až po holokaustu výrazněji. To znamená, dneska samozřejmě antisemitismus a podobné nesmysly jsou druhou světovou válkou a holokaustem definitivně, doufejme, i když úplně definitivně bohužel ne, ale značně zkompromitovány. Tak ale samozřejmě nemůžeme tohle předhazovat příčinám nedůvěry vůči Židům do 14. století. Čímž to prosím vás samozřejmě nijak nehájím, ale rozhodně bych Karla IV. Nedával naroveň nějakým náckům současným, jo, nebo Himmlerovi. Ale je pravdou, že často se to týká toho pogromu v Norimberku, kde se mluví zhruba o 500 zavražděných Židech, kdy Karel IV. Nejenom nezabránil pogromu vůči Židům, ale do značné míry ho mohl i iniciovat. Zaprvé ti měšťané jim hodně dlužili, Židé často samozřejmě půjčovali peníze, poměrně hodně jim zřejmě dlužil i Karel a Karel před volbou císařem a před, on potřeboval na svou stranu dostat řadu měst a tady vlastně se to podařilo takovou jako populistickou politikou, že on nebude bránit pogromu proti židovskému městu, což bylo ale jeho povinností jako panovníka. To znamená, on vlastně od toho dal ruce pryč a svým způsobem se mu to i hodilo. To znamená, mohli bychom to označit rozhodně za takovou jakoby cynickou trochu politiku účel světí prostředky. Jo? Ale jako články, že to je antisemita toho střihu 20. století, rozhodně neberu. Jo. Bezesporu těch Židů jistě nám musí být líto a je to, prosím vás, ta velká vlna v době morových rán. Norimberg nebyl výjimkou. Je to to, co jsem tady minule vysvětloval, nebo v jedné z těch předchozích přednášek. K tomu, k té náboženské nenávisti vůči Židům se předali pověry, že Židé otrávili studny a proto tady je ten mor, že cílem je, aby Židé zavraždili co nejvíce křesťanů. Souvisí to také s tím, jak jsem vysvětloval, že Židé o něco méně umírali. Jo, což je vlastně daný do značné míry těm jejich rituály v rámci těch pěti knih Mojžíšových, že jo, v rámci těch micvot je tam určitá rituální očista před jídlem, která nemá nic společného s hygienou, ale ve výsledku to mohlo mít důsledky vlastně pozitivní a tím to si někteří interpretovali jako v podstatě důkaz toho, že ten mor postihuje Židy o něco méně a tak dále. Takže to jenom, abychom si to dnes to vysvětlili. Tak, u Karla IV. Zcela jednoznačně nás bude zajímat jeho přínos pro české země a ten je naprosto, jako rozhodně mezi ně musíme vložit
založení univerzity, což spadá mezi takových 14 listin významných z roku 1348. Rok 1348, prosím vás, je nejvýznamnějším rokem z hlediska té zakladatelské činnosti Karla IV. Během toho roku bude založena spousta fundací, spousta klášterů, měst a třeba i institucí. Univerzita je jednou z nich a z té doby tady máme samozřejmě tu karolínskou kolej, že jo, na Starém městě pražském, kterou všichni známe, takže to nemusím asi připomínat. A tady je, ale co je zajímavé, my obvykle to odbydeme tak, že je to první univerzita na sever od Alp, ale uvědomme si, nejenom na sever od Alp, ale i na východ od Rýna. A když se podíváte na mapu Evropy, a teďka tady bohužel teda nemáme žádnou tu řeku, ale tamhle vidíte Kolín nad Rýnem, tak si všimněte, že na východ od Rýna, a Rýn je na vlastně hranice, v té jižní části, tak to je hranice Německa a Francie. A v ten západní břeh Rýna to je pár měst, jako jsou Cáchy a tak dále. To znamená, 95% území Německa je na východ od Rýna. A tam žádná univerzita nebyla. Jo, máme staré univerzity v Itálii, nejstarší univerzita, jak víte, je v Bologni, už z konce 11. století, potom Paříž, tak ve 12. století, ale Praha 1348, to je unikát. Všimněme si, že všechny ty ostatní univerzity, Vídeň, Krakov, ale i třeba ten Kolín, tak jsou pozdější, byť relativně brzo potom, ale často historikové uvádějí, že vlastně to jsou pouze zakládací listiny. Ani v Krakově, ani ve Vídni se vlastně to založení příliš nepovedlo a ty univerzity tam skutečnými univerzitami budou až tak kolem roku 1400 a později. To znamená skoro celé půlstoletí. Ta pražská univerzita je naprostým unikátem. Tak tady vidíte, že Karel měl obrovský zájem o vzdělání. Souvisí to s jeho samozřejmě vzdělaností, kdy on působil, že jako v dětství on se dostává do Francie, už v 7 letech je vlastně odebrán matce a je odeslán do Francie, což je tradice vlastně u těch lucemburských hrabat. Tam je vzděláván na francouzském dvoře, jak v té dvorské politice, tak samozřejmě třeba v jazycích. Karel IV. Ovládal kromě francouzštiny, němčinu, výborně ovládal latinu, naučil se italsky, že tam později 2,5 roku bude pobývat, naučil se česky. A tyto jazyky byl schopen jako používat i při simultánním tlumočení během různých jednání. To znamená, byl to skutečně jako znalec, byl to intelektuál. A význam univerzity a to, že například Praha, kterou on opravdu hodlal udělat dlouhodobě říšským městem sídelním, tak bude potřebovat vynikající třeba právníky a vzdělance. Tady je zajímavý, že o tu univerzitu usiloval už třeba Václav II. Velmi aktivně. A vždycky to znemožnila česká šlechta. Česká šlechta si nepřála univerzitu, protože ona toužila, jí vyhovovalo, že například většina právních dokumentů je pouze v ústní tradici. Ona se bála psaného kodifikovaného práva, protože tam potom není možnost ho ohýbat. Jo? Oni vycházeli z toho, že mají ty vrchnostenské soudy a tak dále, mají ve svých rukou. A pokud tady bude právnická fakulta, která bude chrlit právníky, tak je jasné, že oni mají útrum jako šlechtici. Ale Karel IV. Tomu se to podařilo prosadit. A dokonce ta fakulta, ta univerzita je tak významná, že on ji prosadil jako 4fakultní, což nebylo běžné ve všech fakultách. Takhle, tradiční univerzita měla 4 fakulty, ale ne vždy tam byly všechny 4. Toho, čili v tomto směru ta... A velmi často to bylo také tak, že ta univerzita měla vynikající třeba 1 fakultu a ty ostatní tam byly trošku do počtu, takže známe, když teď chtěli vynikající právníky, tak se vědělo, do které univerzity jít. Když jste chtěli skvělé teology, tak jste jako buď si vybrali Sorbonu nebo Bologni a tak dále, nebo Oxford. Výhodou univerzit bylo, že tady nebyla žádná jazyková bariéra, všude se mluvilo latinsky. To znamená, jestli jste studovali na Oxfordu, v Praze, v Lipsku nebo v Římě, bylo jedno z hlediska jazykového. Takže to bylo velmi důležité. Ty fakulty jsou 4, 3 jsou takové světské a 1 je nejvýznamnější, to je teologická fakulta, a ty 3, které se zabývají člověkem,
tak je artistická fakulta. To prosím vás není teda samozřejmě fakulta, která by učila nějaké artisty, ale vychází to ze 7 svobodných umění, což už vychází z antiky. Pak tady máme fakultu právnickou samozřejmě, lékařskou a pak je ta teologická, která byla považovaná za nejvýznamnější. V podstatě, abyste mohli studovat jakoukoliv z těch fakult a hlavně teda tu fakultu teologickou, tak jste museli absolvovat aspoň bakalariát v té fakultě artistické a tam jenom pro zajímavost, abyste věděli, co se studovalo v té době. Těch 7 svobodných umění se dělí na 2 takové části, na trivium a quadrivium. To trivium jsou 3 vědy, což je gramatika, rétorika a dialektika nebo logika. V podstatě, co si budím představit, gramatika je, musíte se naučit dokonale latinsky. Rétorika, musíte umět v té latině obhajovat svoje názory, musíte umět mluvit. To opět navazuje na antiku a už na Řecko. A dialektika, logika, schopnost pomocí toho, že znám ten jazyk, že jsem schopen nějakého rétorického výkonu, tak tomu také musím dát nějaký obsah, nějakou schopnost logiky. Tam se učí debatovat, zastávat různé teze a antiteze, obhajovat různé názory. Čili to je vlastně v tom triviu. A v quadriviu, to nás možná překvapí, jsou takové vědy ku podivu matematické, jako aritmetika, astronomie, geometrie a muzika. Muzika to není jenom, prosím vás, hudba, ale obecně jako muzická umění, to, kde vám pomáhají múzy, jako ty, to, co známe ze starého Řecka, že jo, dobře. Ale teď si všimněte, jo, je tam aritmetika, geometrie, astronomie, což je v podstatě taky matematika, výpočty pohybu planet, že jo, tak dále, hvězd. To je velmi pozoruhodné. Často se to interpretuje také tak, mohli byste si říct, jak je to možné, že je tolik fascinovala matematika, když v podstatě všichni vyučující byli kněží, tam jako univerzita byla církevní instituce. Je to mimo jiné i proto, že ta matematika, která byla velmi na dobré úrovni na těch univerzitách, tak ona ukazovala vlastně něco jiného než reálný svět. Jo? Reálný svět není dokonalý. Já mohu si představit dokonalý geometrický nějaký útvar, jako mohu narýsovat, nebo si představit dokonalou krychli, dokonalou kouli a tak dále. Mohu vypočítat nějaký problém matematicky. A v té abstrakci to vlastně dokonalé je. Cokoliv reálně vytvořím, jako dokonalou kouli nevytvořím nikdy. Vždycky to bude můj výtvor naprosto nedokonalý, na rozdíl od božích věcí. Vždycky tam bude nějaká chyba. Kdežto u té myšlené matematiky, tam vlastně se dostáváme nějak jako takové té dokonalosti blízké Bohu. Já to samozřejmě hodně zjednodušuji, ale jenom, že nás to může překvapit, že bychom od církevní instituce čekali jiné obory, než vlastně matematika, která se tam učila horem dolem. Takže to je pozoruhodné. A skutečně ta univerzita sehrála obrovskou roli v takovém tom intelektuálním vzestupu Prahy a pak to známe i z doby husitské, kdy tady skutečně dochází k velkým sporům mezi jednotlivými frakcemi na univerzitě, mezi těmi německými národy a těmi českými reformisty a tak dále. Takže to je pozoruhodné. Co mně připadá jako jedna z nejzajímavějších věcí spjatá s Karlem IV., tak jsou ty jeho fundace, to jeho zakladatelství v podstatě měst a hradů. A nejvíce se to týká Prahy. Karel IV. V podstatě zaprvé povyšuje ty pražské oblasti na pražská města, že tam vzniká později, tam se používá skutečně plurál pražská města. Staré město pražské, nově založené nové město pražské, potom menší město pražské, neboli malá strana a později ještě vznikla vlastně Hradčany, jakožto poddanské město pražskému hradu a ta 3 královská města. Čili opravdu tam je plurál, je to několik měst, mezi kterými jsou dokonce hradby. Ale to nové město pražské bylo neuvěřitelné z hlediska teda toho rozmachu, toho kam všude se rozšířilo a jak zvětšilo Prahu. Praha se vlastně zvětšila několikanásobně. A z hlediska katastru, vlastně rozlohy v té době, je Praha větší než třeba Paříž nebo než ta velká města v západní Evropě. To znamená, on to město založil
Samozřejmě ze začátku tam byla zelená louka a lesy, tam byly postaveny sice hradby, ale velká část toho města nebyla nějakým způsobem osídlena. Ale počítal s tím, že to je do budoucna, to město se zabydlí, pokud bude dlouhou dobu centrem říše. A já jsem tady připravil pár takových ukázek toho, jak to nové město bylo opravdu promyšlené. A co je důležité, vy na tom starém městě pražském, pardon, na novém městě pražském krásně uvidíte, jak bylo naplánované skutečně těmi inženýry. Kdežto staré město pražské vznikalo velmi živelně. Můžeme to vidět například, trošku nám to může připomínat rozdíl mezi, kdo znáte dobře České Budějovice a Český Krumlov, tak tam je to velmi podobné. To znamená živelně vznikající Krumlov s těmi uličkami, ještě mezi těmi meandry, tak jak jim tam vyšlo, postavili barák a pak ta ulice zatočila. A potom naplánované město Přemyslem Otakarem II. Během kolonizace s hektarovým náměstím a s kolmými ulicemi. Když se na to podíváte, nové město pražské a staré město pražské se liší velmi podobně. Karel IV. Tady nechal naplánovat vlastně tři centra. Ta jsou v té době už narýsovaná, vykolíkovaná se vším všudy. Vidíme, největší z těch center je tamhle dole, ta oranžová barva, to je takzvaný dobytčí trh, neboli Karlovo náměstí. Potom Koňský trh, neboli Václavské náměstí a Senný trh, dnešní Senovážné náměstí, že jo, tam nedaleko kostela svatého Jindřicha, mezi hlavním nádražím a Masaryčkou. Tato centra jsou propojená sítí ulic, která existuje do dneška. Tamhle si všimněte, že Karlovo náměstí, nebo Dobyčí trh a Koňský trh a potom teda na Senovážný trh, nebo na Senný trh, tak je to propojeno, dneska je tam Budičkova ulice, že jo, a Jindřišská, tak to je ulice, která tam byla přesně narýsovaná a vykolíkovaná za Karla IV. Potom tam máme jednu z nejdelších ulic vůbec, od svatého Jindřicha, a teda už vlastně od kostela svaté Kateřiny, od kláštera až na Václavák, Jindřišská. A pak ty dvě, k ní kolmé ulice a kolmé na Dobyčí trh, a to je Ječná a Žitná. To tam, jak dneska jezdí tramvaj, a nebo ta odbočka z magistrály, Žitná ulice, tak to jsou přesně, to jsou vlastně páteřní ulice naplánované Karlem IV. On to velmi podpořil, ten růst toho města, už například tím, že povolil v případě, že do dvou let, a tam byly různý lhuty, postavíte kamenný dům, tak budete na nějakou dobu osvobození od daní. To znamená, a získáte zdarma nebo velmi levně tu parcelu. To znamená, parcely se tam rozdávaly velmi rychle kolem tady těch ulic, kolem těch náměstí. Čili ty na tom rynku, ty budovy a v těch hlavních ulicích, ty budovy vznikly poměrně rychle, protože ti lidé dostali, kdo to investovali, dostali zdarma nebo levně parcely, ale podmínka byla, že to do dvou let musí postavit. To znamená, tam skutečně došlo k překotné stavbě. Samozřejmě pak tam zůstaly veliké prostoje a proluky až do 19. století, které byly nezastavěné a tak dále. Ale jako velká část toho města skutečně zastavěna byla. Nikdo nepočítal s tím, že teda v té další generaci už Praha přestane být tím říšským sídlem. V podstatě už za Václava IV. Jo, čili vlastně už za jeho syna. Tak, tady mám ještě další zajímavosti k tomu, jak to vypadalo v té Praze Karla IV. Všimněte si, že on musel postavit nové hradby. Ty hradby vedou tamhle od Poříčské brány, vpravo nahoře úplně teďka jsme, jo. Poříčská brána, to je území, dneska vlastně je tam, prosím vás, to je ta křižovatka před Florencem, jo, jak je, když vylezete z metra Florence a šli byste k Bílý labuti, tak tam, kde je dneska magistrála nad váma, tak tam stála hradba. Ta hradba měla 10 metrů vejšku, to znamená, to je tak jako 2,5 patra, čili velmi vysoká hradba. Před ní byl ještě hradební příkop, místy široký třeba 30 metrů, 20, hluboký až 8 metrů. To znamená, to byla velmi, velmi dobře hájitelná hradba. A ta hradba vede v podstatě tam tudy, kudy vede magistrála.
Jo, čili magistrála je postavená tam, kde se potom zbourala hradba, že jo, při různých těch asanacích v 19. století, tak se později v těch prolukách stavěla hradba. Když se podíváme tamhle, máme horskou bránu, to je prosím vás zhruba v místě. Horská znamená, že vede na Kutnou horu. Je to zhruba dneska v místech, tam kousek u hlavního nádraží, když stojíte na tramvaj směrem na Žižkov, anebo směrem do Jindřišský, tak vlastně tam kousíček od toho byla horská brána, za ní byl šibeniční vrch kousíček. Potom Koňská brána, to je na místě, kde je dneska muzeum, tam končila Praha, tam byla hradba. Jo, tam vlastně pak vede magistrála směrem hlavnímu nádraží, hlavní nádraží ostatně je taky na místě, kde byla ta hradba. Tam končila Praha, tam končil Koňský trh, tam tudy se Koňskou branou vjížděl do Prahy. Pak máme Svinskou bránu, Svinská brána, nebo také brána svatého Jana, a to je prosím vás IP Pavlova. Tam úplně dole, to je IP Pavlova, a tam odtud se teda dalo jet na dobyčí trh. Jo, když Svinská brána, když jste tam hnali svině na trh, tak tuhletou branou. Zajímavý je zákres té hradby, která je mezi starým a novým městem pražským. Tam ta hradba stála, v podstatě, teď je postavená nová hradba a ta vnitřní hradba ztrácí smysl. Ona tam ještě nějakou dobu byla, ale postupem doby, jak byla rozebírána, ten příkop byl zasypán, ale jsou tam třeba ulice příkopy. To znamená, když se teďka podíváte tamhle, kdybychom šli k té staroměstské bráně, té hradbě, tak si tam všimněte, kdybych šel úplně nahoru, tak to je Revoluční ulice. Dnešní Revoluční ulice, která vede kolem kotvy, tak to je tam, kde jde tramvaj, k mostu, k řece, tak to je hradba mezi starým a novým městem pražským. Tamhle potom je Prašná brána, tam odsud příkopy. Ta hradba, prosím vás, vedla zhruba tam, jak je dneska ta komerční banka a Myslbek, dům Myslbek, tak tam vedla ta hradba. A tam, kde jsou příkopy, byl skutečně příkop. To byl příkop u starého města pražského. Pak se šlo na Můstek. Tam jste šli, že vy jste jeli Koňskou branou do nového města pražského, přejeli jste dnešní Václavské náměstí a dostali jste se k nové hradbě a tam vedl můstek, tam vedl most do starého města pražského. Kousíček toho mostu dneska je vidět v metru na Můstku, je tam vidět takový oblouk jeden. A tam byl most přes příkop právě hradební. A dostali jste se na Havelské město, což bylo město ve městě, to bylo Havelský trh, Havelské město bylo město ve starém městě pražském. Jo? A tam odsud jste šli, tadyhle zase, kdybychom šli od Můstku dál, tak tam, kde je dneska ulice 28. října a Národní třída až k Národnímu divadlu, tak to byla hradba starého města pražského. Ta hradba vedla zhruba dnešní kavárnou Slavií, to znamená Národní divadlo už bylo v Novém městě. Na Novém městě je to místo, kde bylo Národní divadlo postavené pak v 19. století. Tak. To je hlavní obrys toho nového města pražského. Potom tamhle dole ještě máme zajímavost, které já se za chvilku dostanu, a to je vlastně taky ta vize toho města jako nového Říma nebo nového Jeruzaléma. Tak, tady to máme ještě zvětšený, takže jenom připomínám Poříčská brána, také se jí říkalo Špitálská, protože tam odsud vedla silnice na Špitálské pole, to je dnešní Karlín. Tam v té době samozřejmě nic nebylo, to byla bažina. To byla zátopová oblast Vltavy a tam se stavělo samozřejmě až pak vlastně v 19. století a hlavně ve 20. Takže Poříčské pole, nebo Špitálské pole, Špitálská brána, brána Horská a tak dále. Tady máme ještě jednou tu spodní část. A ta hradba vedla až tamhle dolů, ke klášteru Augustinianu. Je tam dneska, že tam vede magistrála a začíná tam Nuselák. Tam končila v podstatě hradba, respektive začíná se tam svažovat, tam to je vlastně jediné místo, kde do dneška ta hradba stojí, toho nového města, nebo této části. Ona tam vede do toho údolí k Nuselskému potoku. Tam ta hradba stojí, ale ona je vlastně mnohem menší, protože tam je tak prudký kopec pod Nuselákem, že tam nebylo, tam tudy nikdo tu brahu nemohl dobývat, to znamená, tam je vlastně zeď. A na to navazuje potom Vyšehrad, který samozřejmě je mnohem starší, ale byl vlastně začleněn do značné míry do toho opevnění toho nového města pražského a za Vyšehradem vlastně potom už končila Praha. Tak, tady jenom jsem chtěl ještě ukázat vlastně, když se podíváte na dnešní mapu,
tak skutečně metro C, respektive, pardon, metro C, tady vidíme krásně Vilzonovu tu oblast magistrály, tak ta víceméně kopíruje hradbu. Takže když půjdete, my jsme to ze studenty jednou obcházeli celý, úplně celý hradby Prahy jsme obcházeli. Ale tady to není teda tou magistrálou, to není žádný zázrak, ale jenom abychom měli představu rozměry té Prahy. Tak, tady ještě jedno zajímavé místo, které mě vždycky fascinuje, když tam jdeme, místo, které všichni poznáte, tady Prašná brána, která je zbytkem toho staroměstského opevnění. Tady si všimněte, to byla brána skutečně, kterou se vcházelo do starého města, z Nového města pražského. A tamhle, jak je ta komerční banka, bývalé sídlo KSČ, tak tam započovala ta hradba. Čili ta hradba tady od té věže vedla řadou těchto domů. A příkopy byly skutečně příkopem. Tady vpravo vidíme obecní dům. Obecní dům tam je, že to je vlastně stavba v podstatě z počátku 20. století ve stylu secese, ale je to na půdorysu takzvaného Králova dvora, což bylo dlouhou dobu, to byl hrad, jeden z hradů přemyslovských vlastně, kde často panovníci sídlili. Ten byl později zbourán a vzniká tam později ten dům. Nějak tohle z toho místo u Hybernů, tadyhle vidíte všichni klášter Hybernů, původně ambroziánský klášter a později dům u Hybernů. To se nazývá, prosím vás, podle Hibernia, to je latinský název Irska a tady byli irští františkáni, čili Hibernové. Jo? Čili dům u Hibernů. Dneska je tam to divadlo Hibernia. Ale tady, když si postavíte k domu u Hibernů, tak vlevo vidíte vlastně hradbu starého města Pražského, vidíte krásně Revoluční ulici až k řece a doprava se díváte k Masaryčce. A na tom místě, kde ta Masaryčka stála, ta horská brána, tam směrem k Vítkovu, takže jste mohli vidět na dvě brány na jednom místě. Stejně to je na Václaváku. Stáli jste na můstku, viděli jste bránu do starého města a nahoře jste viděli tu bránu Koňskou. Tady máme jenom pozůstatky tohoto, co vlastně po té Karlově době vzalo za své a z té staroměstské brány tady zbyly pouze dvě. Obě dvě jsou tyto věže, to jsou vlastně z toho opevnění, tak jsou přímo v areálu policie České republiky Bartolomějský. Dá se tam dostat, jo? Když tam lezete, oni vás budou vyhánět, ale já jsem to tam vždycky nějak ukecal. Tady k té vlevo dole se nedostanete, ale v té vpravo, k té větší, tam se dostanete. Tamhle vpravo vidíme od toho augustiniánského kostelu hradbu Nového města směrem do toho Nuselského údolí. A tady vidíme potom hradbu, teda samozřejmě později v baroku přestavovanou vpravo dole na Vyšehradě a tak dále. Tak, tohle je zajímavý pohled na Václavské náměstí. Je to teda ten Koňský trh. Samozřejmě to je pohled mnohem pozdější, ale ještě v době, kdy tam stojí ta Koňská brána. Čili tam, jak stojí ta Koňská brána nahoře, tam je muzeum. Jo, dneska. A vidíte, že tam je socha svatého Václava, ale není to samozřejmě Myslivekova socha, ale je to socha Jana Jiřího Bendla, barokní, která je na Vyšehradě. Tady je jiný pohled ještě na Nové město pražské, založené Karlem. Tohle je ze spoda, to vlevo nahoře je ze spoda, vidíte krásně Václavské náměstí s těmi mnohem teda nižšími domy, než jak je známe dneska. A vzadu vidíte Koňskou bránu a zatím vinohrady, skutečně vinohrady, že? Tak později tam vznikají královská čtvrť Vinohrady. A tohle je strašně zajímavý pohled na ten Koňský trh a je to z promenády na hradbách. To znamená, ty hradby samozřejmě po nich se dalo jít. Čili pod náma tady je ta hradba a ta brána a vidíte krásně Koňský trh směrem tamhle dolů, kde je vstup do starého města. A co mi tady připadá zajímavý, je všimněte si toho obrovského kostela tady vepředu. On to teda je největší kostel v Čechách. On sice nemá věž, ale má nejvyšší klenbu, dokonce je vyšší než Svatý Vít, ale Marie Sněžná. Ale dneska, když tam budete stát, tak ho samozřejmě neuvidíte takhle. Vy tam z nějakého dobrého místa uvidíte tu střechu, ale ty paláce na Václavské náměstí jsou samozřejmě mnohem vyšší. Jo? A tady je vidět jenom, když tady máme ty dvou, třípatrové domy, jak ten kostel Panny Marie Sněžné je obrovský. Jo? Tak bychom to dneska neviděli. Tak, pro celkovou koncepci
Karla IV. Nejenom vlády, ale vlastně ta jeho představa nějaké světovlády do určité míry. Samozřejmě to, je to v uvozovkách, jo? On nebyl blázen, že by chtěl vládnout někde v Číně, ale univerzální panovník, řekněme evropský, křesťanský, tak tam spadá i to jeho pojetí Prahy. A velmi často, až to někdy potom směřuje do nějakých ezoblbostí, co všechno jako Karel vymyslel, ale řekněme, že určitý vize vytvořit nový Řím, případně obraz Jeruzaléma, nějakým způsobem nám to konvenuje s těmi jeho, koresponduje s těmi jeho, s tím jeho tíhnutím, hlubokou vírou, tíhnutím třeba i k oslavě svatých ostatků, k tomu, k čemu se ještě dostanu. A se jeho opravdu představou vytvořit Prahu jako, jako Řím. Máme k tomu důkaz několika staveb a to já k tomu já se hnedka dostanu. Ale zajímavé je, že tady existují koncepty třeba kříže toho umístění staveb na Novém městě pražském. Takže to je docela pozoruhodné. A tady já jsem si připravil pár těch ukázek, jenom rychle, a každá ta stavba se nějak váže k tomu konceptu, anebo k nějaké události z Karlova života. Jsou to všechno kostely, které znáte, kostel svaté Kateřiny, že jo, nad Karlovým náměstím kousek, kostel Panny Marie a Karla Velikého na Karlově, tam u Nuseláku, hnedka se k tomu dostanu, kostel, ten je méně známý, Panny Marie na Slupy nebo také na Trávničku, ale Apolináře znáte všichni, ten je v centrální části, Emauzy taky známe všichni a ještě to bývá někdy ten kříž, byste si ten jižní, tu spodní, tu jižní, to jižní břevno protáhli ještě více na jej, tak tam je Vyšehrad. A můžeme si to protáhnout až ke kostelu svatého Petra a Pavla, který Karel vlastně také nechal přestavět do pozice jako gotického kostela a tamnější baziliku. Takže, a tam k tomu se taky něco váží, jo. Takže teďka se na to rychle podíváme. Emauzy, to znáte, to je kostel, který teda původně vypadal tak jako známe tady vpravo, že jo, významné opatství, klášter, který dneska má tuhle střechu, protože v počátkem roku 45 patřil mezi ty poničené budovy, které staly obětí amerického bombardování, když si část těch amerických bombardérů spletla Prahu s Drážďany, a bylo tady řada domů zničena na Vinohradech a tady v té oblasti, ale kde jinde. Ale co je důležité, je to jedna z těch fundací, jedno z těch založení Karla IV. Emauzy to má, prosím vás, v podstatě náhodou ten název. On to je klášter Cyrila a Metoděje a svatého Jeronýma a tak dále na Slovanech, se to nazývá. Emauzy se tomu říká, protože vysvěcení toho chrámu došlo v době, kdy se v kostele četl příběh setkání v Emauzích, že to známe z Evangelia, nebo z Nového zákona, ze Skutků. To emauzské potkání, že apoštolů s Kristem a četlo se to na to posvěcení toho chrámu a vlastně pak se tomu říká Emauzy, ale to jako původní ten název nebyl. Ale proč tam spadá do té vize? Totiž byl to klášter takzvaných hlaholářů nebo glagolářů, to byli vlastně mniši z Chorvatska, kteří se hlásili ke svatému Jeronýmovi, k tomu překladateli Bible, Vulgáty. Ale zároveň jsou to ti, kteří používají ještě ten slovanský ritus, vycházející z té hlaholice Cyrila a Metoděje. A tím vlastně do značné míry pravděpodobně ta úvaha Karla měla být, že on tady je nejenom pro tu západní církev, že on byl celkově západně orientován pro francouzsky a pro římsky, ale on tady je rozkročen i směrem k té východní církvi, i směrem k té slovanské liturgii. On je univerzálním panovníkem. Jo, že ty Emauzy v tom sehrávají takovouhle roli. Svatý Apolinář, zase kostel, který všichni znáte, ten tam je z jiného důvodu. Totiž svatý Apolinář, což je mučedník a biskup ve městě Ravena, toto je svatý Apolinář, tady máme baziliku svatého Apolináře z Raveny, tak to byl mučedník, biskup, který v době pronásledování křesťanů byl v čele církve v Raveně. A Ravena v té době byla v podstatě už sídelním místem císařů. Jo? Jsme si také vysvětlovali kdysi, v té době pozdního Říma
už vlastně v Římě císařové nesídlili, většinou sídlili buď v Miláně nebo v Raveně. To znamená, biskup ravenský svým způsobem je biskupem, tak jako byl Petr prvním biskupem římským a tedy vlastně prvním papežem, tak Apolinář je patronem města Ravena, což bylo sídelní místo císařů římských. A tedy, jestliže se Karel hlásí k odkazu římských panovníků a Karla Velikého, a samozřejmě Konstantina Velikého, ten, který povolil křesťanství, tak se musí hlásit i k odkazu svatého Apolináře. Proto nemohl chybět, pokud má být Praha, Nový Řím, symbolické rovině samozřejmě, tak svatý Apolinář tam nemohl chybět. Kostel Panny Marie a Karla Velikého nám do toho zapadá úplně přesně. Jednak teda kostel augustiniánský s velkou úctou k Panně Marii, jednak Karel Veliký. Karel Veliký, který, pokud se nepletu, jako formálně není považován za svatého, přestože máte kostely svatého Karla Velikého. Ale je to ten zakladatel vlastně říše. V roce 800 na Vánoce korunován papežem na císaře. Ta jeho říše se sice později rozpadla, ale z té východní části vzniká svatá říše římská národa německého. Čili jestliže Karel navazuje na římské císaře, tak navazuje také na Karla Velikého jako franského císaře, který ale navazuje na římské císaře, to znamená Karel Veliký naprosto zásadní. A tady si všimněte jedné věci. U toho kostela, kdybychom viděli jeho půdorys, tam to tady trošičku vidět je, on to je oktogon, je to osmiboký chrám a tady jasně vidíme, na co navazuje. Navazuje, tady vidíme půdorys katedrály v Cáchách. Cáchy, tady vidíme ostatkovou bystu Karla Velikého a tamhle v té kopuli, je to úžasný chrám, já jsem tam kdysi ze studenty byl, vlastně přímo ten hrob Karla Velikého je pod tou kopulí, která je osmiboká. Je to oktogonální stavba a přesně takhle oktogonální je ten chrám zde, samozřejmě později v barokní přestavbě, ale tady ta gotická okna tam vidíme. To znamená, to je chrám založený Karlem IV. A jasným přihlášením se ke Karlu Velikému, že je ta návaznost na Karla Velikého. Potom tam máme kostel Kateřiny Alexandrijské, který není často moc vidět, protože on je vlastně, že tam je to v obrovské zahradě, kde je vysoká zeď a tam jako od Viničné ulice a tam v té oblasti nad Albertovem byste k tomuto kostelu došli. Ten tam je z jiných důvodů, je to vzpomínka, Karel IV. Považoval Kateřinu za takovou svoji patronku, protože na den svaté Kateřiny u San Felice v Itálii, kdy on svoji kariéru začínal v Itálii, kde málem zemřel, oni ho tam otrávili, ale jeho první velké vítězství, jakožto mladík, a 16-letý mladík to byl v té době, ale stál v čele rytířů v Brnění a vyhrál tam v bitvě, kde navíc ti protivníci měli přesilu, tam to jako moc na nějaké velké vítězství nevypadalo. A on od té doby byl velmi vděčný svaté Kateřině jako patronce, díky která mu umožnila to vítězství. A jeden z kostelů tady v tom kříži věnoval svaté Kateřině jako připomínku svého velkého vítězství u San Felice na den svaté Kateřiny Alexandrijské. Takže to je tento kostel. A do toho nám spadá další kostel zase v tom kříži, a to je ta Panna Marie na Trávničku. Je to na Albertově, tady vlastně hnedka zatím, kdybyste odbočili doprava, že tak jste u těch univerzitních kampusů. Gotický kostel, který patřil ke klášteru Servitů. My tady kousek toho kláštera vidíme, velká část je zatím. A to zase se, prosím vás, spočívá s tím, že Karel IV. Málem zemřel na jakousi nemoc, když byl v Itálii, ve Florencii a starali se o něj řád servitů a on po svém uzdravení jim slíbil, že založí vlastně, že bude donátorem velkého kláštera v českých zemích, teda ve své zemi a skutečně to dodržel. Tak to vypráví teda legenda samozřejmě. A ty servíty, což je zase řád, který má velikou úctu k Panně Marii, je tam velký mariánský kult, protože je to kostel Panny Marie. To na Trávničku, zřejmě to je pomístní název tam,
kdy to byla oblast, kde to bylo založeno jakoby na zeleném drnu nebo v místě, kde skutečně byla nějaká louka. Jo, že to vzniklo tímhle tím způsobem. Uvědomme si, že většina těch klášterů, které jsem tady vyjmenoval, a domů, vznikly úplně na pustých místech. Tam nebylo nic předtím. Jo? A do toho nám zapadá ještě kostel svatého Petra a Pavla na Vyšehradě, což je kostel, který sice už v té době stál, ale on byl přestavěn a do té skupiny těch karlovských kostelů to spadá mimo jiné proto, nebo do toho kříže někdy. Protože tady je zase významná legenda o tom, on ten Petr a Pavel sehrával roli při korunovaci a v tomto místě byly předávány kandidátovi na trůn nebo tomu králevici, který bude korunován na krále v katedrále svatého Víta, tak byly předávány líčené střevíce Přemysla Oráče. Čili Přemysl Oráč jako zakladatel rodu Přemyslovců, ke kterému se po dědečkovi hlásí a po matce i Karel IV., tak měl líčené střevíce, které se uchovávaly z generace na generaci a byly symbolicky předávány na Vyšehradě při korunovační jízdě. Jo, takže to je jako pozoruhodný akt, součást tohoto slavnosti při korunovaci králu. Zajímavé místo, které už dneska neexistuje, je uprostřed Karlova náměstí, respektive uprostřed dobyčího trhu, kde je kaple Božího těla na dobyčím trhu. Totiž my jsme si vysvětlovali, že Karel byl velkým sběratelem různých ostatků svatých, relikviářů, nazbíral jich stovky. Sbíral relikvie jednak, třeba samozřejmě snažil se kompletovat a dát dohromady relikvie zemských patronů, ale také říšských patronů, čili různých svatých vztahujících se k jednotlivým zemím v říši, ale také takzvané pašijové relikvie, to znamená relikvie, které se vztahovaly přímo k Ježíši. To pak budeme vidět u ostatkového kříže, takové ty snahy získat dřevo ze svatého kříže, získat trny z Kristovy koruny, získat hřeby z kříže, získat část houby, která byla podávána Kristu na kříži, dokonce získal Longinovo kopí, kterým byl probodnut bok Krista na kříži a tak dále. Takže těch ostatků bylo obrovské množství. A jedno z významných míst, kde byl velký relikviář, nebo spousty relikviářů, byla tato kaple. Za Karla dřevěná, za Václava později rozšířená na kamennou stavbu, která byla ale zničena už na konci 18. století. A je to na tom místě, kde dneska jezdí tramvaj Karlovým náměstím. Sem se konaly obrovské poutě. Už se blížím k závěru. Já se, prosím vás, dneska nestihnu úplně ty politické záležitosti, ale nám pomůžu zase příště zahájit husitství, protože bez toho Karla stejně husitství nepochopíme, takže se omlouvám. Ale mimo ten kříž máme další významné ještě kostely. A jeden z nejznámějších je kostel Panny Marie Sněžné. Už jsem tady o něm mluvil. Je to jednak teda nejvyšší chrám v podstatě. On není tak nápadný, protože není dostavený. To, co tady vidíte, krásně je vidět z františkánské zahrady, tedy pohled odsud, z jiných stran moc vidět není, protože tam jsou vysoké domy. Ale tohle je pouze zhruba třetina toho chrámu. To je vlastně jenom presbytář. Ten chrám měl postupovat směrem tamhle jakoby doleva. Zhruba ještě dvě třetiny až v podstatě nakonec Jungmannova náměstí, čili to měla být obrovská stavba, samozřejmě z věží. Nicméně přišly husitské války a ten chrám už vlastně nikdy dostavěn do té úplné podoby nebyl. Přesto když tam přijdete, předpokládám, že jste tam byli, ale kdyby náhodou někdo ne, tak skutečně ta klenba je neuvěřitelná. To je úžasný chrám. A už ten jeho název nám tady jasně evokuje opět návaznost na Řím. Že všichni znáte kostel Panny Marie Sněžné v Římě, on je teda známý spíš jako Santa Maria Maggiore, Panny Marie větší a je to úžasný chrám, který s jehož vznikem tady se pojí legenda už z 6. století, kdy malým dětem tady v té oblasti, kde v této oblasti byla louka, kde děti pásly ovce a zjevila se jim Panna Maria. A oni samozřejmě o tom hovořili, o tom zjevení a na tom místě, kde se jim zjevila v srpnu
Víte, jak je, nebo v červenci, prostě každopádně v létě, v Římě, jaký je teplo. Tak v létě se tam objevil sníh ve tvaru půdorysu kostela. A tehdejší papež, je to teda v době už vlastně po pádu Říma, ale už je teda křesťanský Řím, tak tam nechá postavit baziliku Panny Marie Sněžné. Takhle to vzniklo. Ten kostel je úplně úžasný, i v interiéru úžasné mozaiky, jako velmi doporučuji navštívit. To je jeden z mých největších zážitků z Říma vůbec. Ale Karel IV. Samozřejmě tento kostel znal a nechával tady postavit kostel Panny Marie Sněžné. Tady úžasné mozaiky, případně ostatky jesliček z Betléma a tak dále, čili to jsou jako opravdu top ostatky. A ještě třeba kostel Jindřicha Kunhuty, tam bohužel tomu už se nemohu moc zapisovat, ale je to, nebo to nějak komentovat, ale je to ta oblast vedle se Novážného náměstí, či to je další fundace z doby Karla IV. Vidíte, že těch chrámů, kostelů je velké množství. A máme tady Karlštejn, ke kterému je možné říci lecos, ale trošku se obávám, ale nám už tam toho mnoho nezbývá. Ale asi bych to udělal spíš příště, jestli se na mě budete zlobit. Jo? Já teda můžu, jo? Ale obávám se, že více dvě hodiny to už by bylo opravdu trápení posluchačů. Takže asi to teďka ukončíme. A já bych úvod k Janu Husovi příště dojel jenom závěrečnou vládu Karla IV., která ale s tou následující érou Václava IV. Vlastně souvisí, takže nám to zas tak dramaticky vadit nemusí. Takže děkuji za pozornost. Mějte se.